Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Na starý dobrý časy, kdy bejvávalo, vzpomínal Václav Neckář, ale my už nebudeme vzpomínat. Jdeme do přítomnosti a budoucnosti, protože jak Vítek z Tapin Rádia, tak pan VK jsou spolu se mnou ve studiu a jsou tu pro vás. Hezký večer. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím všechny posluchače. Pátečním vysílání jsme rádi, že jste si nás naladili. Doufejme, že vás dnes nezahltíme příliš mnoha informacemi. Budeme se to snažit trošku dávkovat, jak si, i když toho všeho se děje minulém týdnu moc a moc, takže se budeme snažit vypíchnout opravdu jenom pouze a to nejdůležitější. Takže ahoj Helenko, zdravím všechny a ahoj Vejka. Ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím. No, dneska začíná úplně přesně, protože jsme ještě hovořili s Vítkem, takže tohleto, tak začínáme úplně skoro přesně. Tak já vás všechny zdravím, no a pustíme se do prvního tématu, nebudeme to zdržovat, máme toho hodně. Já jenom předešlu, že my jsme z VK hovořili sice opravdu to nejnutnější, to není tak, že se vybavujeme jenom při kávičce ještě pohodička, když už máme vysílat, není to tak, my jsme opravdu potřebovali řešit důležité interní věci v rámci technických věcí ohledně vysílání, takže to jenom na upřesnění. Ale půjdeme k prvnímu tématu. Konceptuální sebevražda v přímém přenosu, to prostě neokecáš. SPD zradila alternativu a celý Okamurův poslanecký klub už zase jednomyslně hlasoval spolu s demoblokem, to znamená ČSSD, Piráty a Hnutím ANO, pro ustanovení parlamentní komise pro boj s hybridními hrozbami. Komise vznikla na popud Věry Jourové a evropských hodnot Jakuba Jandy. Proti ustanovení komise hlasovali jen poslanci KSČM. Dezinformace prý už není lež. Stačí jen selektivně pracovat s informacemi a kreativně pracovat s distribučními kanály, aby se to nově dalo označit za dezinformaci. Samozřejmě komise bude navrhovat legislativní opatření a bude prý prošetřovat šíření dezinformací z ciziny, které míří na české občany a situace v Česku. Tady se musíme položit základní otázku, na kterou odpovíme pouze ano či ne. Nic jiného. Hlasovala SPD pro vznik komise pro boj proti hybridním hrozbám? Ano, ne. Na popud Věry Jourové a Jakuba Jandy z evropských hodnot. Ano, ne. Nic mezi tím prostě neexistuje. To prostě nikdo neokecá. Ať používá kreativní informace nebo s nimi selektivně pracuje, to se prostě neokecá. Je to asi něco podobného, jako kdyby SPD nebo jakákoliv jiná vlastenecká strana hlasovala pro vznik výboru Centra proti terorismu a hybridním hrozbám, CTHH, anebo NÚKIB, a okecávali to tím, že tam potřebují svého člověka. Jedno staré perské přísloví praví, když sedíš s vrahy u jednoho stolu, jsi stejný jako oni, když vídají vás spolu. Je tohle VK skutečnou politickou sebevraždou bez litaní na sociálních sítích, kterými se to snaží kdokoliv okecat, že vlastně o nic nešlo a že tam potřebují svého člověka? Není to politická sebevražda, je to konceptuální sebevražda. Musíme se vysvětlit, jaký je mezi tím rozdíl. Politická sebevražda v normální, zdravé, demokratické společnosti znamená, že když politik uhne, končí. To jistě víte, že v České republice minimálně 30 let neplatí. Korupce, podvody, napojení na různé klientelistické skupiny, skandály politických českých stran a jednotlivých politiků. Nikdo z politiky neodchází, nikdo nerezignuje, všichni zůstávají. Je to součást již politického koloritu. To znamená politická sebevražda v žádném případě. Konceptuální ovšem ano. Zcela jednoznačně. Jestliže v roce 2018 máte politickou stranu, která jen o rok dříve se dostala do poslanecké sněmovny, díky hlasům alternativy a vlasteneckých voličů, a která ještě v roce 2018 silně, tvrdě a ostře kritizovala vznik jakýchkoliv parlamentních komisí, ať už mají jakýkoliv status na vyšetřování takzvaných hybridních hrozeb a hrozeb takzvaných šíření dezinformací a tak dále. A o dva roky později, tento rok v červnu, hlasuje společně
s původními předkladateli toho návrhu. Iniciátorka byla Věra Jourová, eurokomisařka, která jen před několika dny o tom mluvila v Evropské unii, kde apelovala, protože má na starosti dezinformace v Evropské unii, Věra Jourová, jako eurokomisařka za hnutí ANO, tak apelovala na jednotlivé státy, aby přijali jednotlivá opatření na úrovni svých států na boj s dezinformacemi. No a jen pár dní poté právě kolega paní Jourové z hnutí ANO, pan Králíček, takzvaně lehce modifikoval návrh paní Langšádlové, která měla předložený podobný návrh už od roku 2018, zkrátka zřízení parlamentní komise proti dezinformaci. Původně to měla být komise vyšetřovací, která by měla právo si předvolávat jednotlivé lidi a podávat trestní oznámení. Tahle ta komise je obyčejná komise, ale permanentní komise, trvalá, nemá časové omezení, to znamená, je to stabilní, trvalá parlamentní komise, která bude sledovat, monitorovat, svodkovat události a bude postupovat vládě, aby vláda mohla potom navrhovat zákony a zákonná opatření, která přijdou do poslanecké sněmovny na boj s dezinformacemi. V roce 2020 se pod toto podepíše jednomyslně s výjimkou těch dvou chybějících poslanců za SPD, kteří chyběli, to je v top článku, tak s výjimkou těchto dvou hlasovala SPD jednomyslně společně s TOP 09 a STAN v poslanecké sněmovně pro vznik této parlamentní komise pro boj s hybridními hrozbami. To je samozřejmě ano, je to konceptuální sebevražda z toho důvodu, že kdokoliv měl jakoukoliv důvěru v tuto stranu, tak právě tímto okamžikem ta důvěra skočila. Schořela jako papír. A proč to není politická sebevražda, je kvůli tomu, že ta konceptuální sebevražda znamená, že ta strana ztratí podporu slušných lidí, kteří mají logické uvažování a nelze je označit za tupce a za ovce. Protože konceptuální vnímání a konceptuální gramotnost je vlastní pouze lidem, kteří používají hlavu k logice a logickému uvažování a ke vnímání procesu. A to neznamená, že tohleto se týká úplně všech lidí, protože platí ono davo elitářské politické řízení, že dav určuje politiku a politik není vázán davu. To je ta nepřímá úměra nebo ta vazba, která je jenom jednosměrná. To vidíte na mnoha politických stranách, bohužel teď i na SPD, že zatímco davoelitářské propojení těch členů a podporovatelů SPD na politické špičky SPD je pravdivé, je hluboké a je poctivé, obráceně to neplatí. Protože ti politici vědí, že jejich voliči jsou tupí. To znamená, ne všichni, ale velká část těch voličů, oni se na ně dívají, že jsou tupí. Protože ti politici si můžou dělat v té poslanecké sněmovně, co chtějí. Můžou si dovolit hlasovat i s ideologickým nepřítelem, jako je TOP 09, jako je STAN, jako je Demoblok. Na přijímání komisí a vyšetřování hybridních hrozeb, za což bojovali evropské hodnoty Jakuba Jandy, který měl dokonce o tom v roce 2016, my jsme o tom přinášeli článek, měli jednání v poslanecké sněmovně, kde měli, možná si vzpomínáš, Vítku, jak Jakub Janda ještě s panem, on potom odešel, přenechal roli ředitele Jakubu Jandovi, pan Hodkovský, myslím, že se jmenoval, ano, to byl původní ředitel Evropských hodnot,
Radko Hodkovský, tak tehdy tam měli vlastně společné jednání a měli tam hosty a bylo to v Poslanecké sněmovně. Byla to přednáška, která byla na podporu vzniku této sněmovní vyšetřovací komise, tehdy ještě vyšetřovací, nejenom obyčejné, ale vyšetřovací. A byl proti tomu odpor ze strany SPD a ze strany KSČM. No a uběhly od té doby oni, můžeme říct teď už 4 roky samozřejmě, protože to bylo už v roce 2016, potom v roce 2018 tam byla ta nová iniciativa, která vycházela od paní Langšádlové a nyní v roce 2020 je to prohlasováno. To znamená, kdyby to prohlasovali topkaři, kdyby to prohlasoval STAN a hnutí ANO, tak je to všechno v pořádku, kdyby SPD byla proti to. To znamená, že by byli přehlasováni. Ano, byli by přehlasováni. Jistě, že by byli přehlasováni, ale bylo by to v pořádku v tom smyslu, že by zkrátka ta strana držela svoji linii. Ale jednomyslné hlasování s demoblokem je nevysvětlitelné. Lidé nám píšou, jako jak je to možné, že jak si to mají přeložit a vyložit, že jsou z toho otrávení, jak je to možný. Lidé si samozřejmě přečetli výrok, velice nešťastný výrok Tomia Okamury, který reagoval na náš článek na Facebooku. Dostáváme mohutné reakce na ten výrok Tomia Okamury, jak on tam omlouvá vznik komise proti hybridním hrozbám, že Česká republika opravdu a doopravdy čelí hybridním hrozbám. Já opravdu nevím, jestli je tohleto už projevem nějakého jako politického amatérismu, protože je jasné, že ta komise nebude přece řešit nějaké opravdové hybridní hrozby, jestli někde nějaký uhrovatý hacker někde v Horní Dolní se snaží nabourat do nějaké databáze nějakého českého úřadu. Ale pojedou tvrdou protiruskou, protičínskou a protisystémovou a protialternativní politiku a agitku pojede ta komise. A proti mnoha a mnoha lidem, kteří volí právě SPD. To znamená sledování Facebooku, sledování příspěvků, dezinformací voličů SPD, jaké dezinformace ty v uvozovkách dezinformace sdílí. To bude ta komise vyšetřovat. A argumentování tím, že my zvedneme ruku pro komisi, abychom tam měli svého člověka, to je chucpe, samozřejmě. To už byste rovnou mohli říct, my budeme hlasovat pro vznik, já nevím, nějaké, jak si řekl Vítku dobře na začátku, pro vznik nějaké komise, která je naprosto šílená, to by byla komise třeba za obnovení, já nevím, Wehrmachtu nebo komise SS a my tam chceme, budeme pro ní hlasovat jednomyslně, aby ta komise vznikla, aby jsme tam mohli mít svého člověka, prostě to už není ani omluva nebo snaha o damage control, to je už naprosté pohrdání logikou voliče SPD. To znamená, oni ví, volič SPD je je tupý goj. Takhle se na to můžete dívat. Tupý goj, který vůbec nesleduje, o čem my jako poslanci SPD hlasujeme. On je tak tupý, on si neumí najít v té serverové databázi Poslanecké sněmovny jednotlivé ty hlasovací svodky. Oni tam nechodí lidi, oni to mají z těch statistik, oni to vědí od administrátorů, který dělají IT v Poslanecké sněmovně, že tam je strašně malá a nízká návštěvnost. A jediný, kdo tam chodí na ty servery, na ty svodky, na ty výtahy, to je hrstka, malá hrstka lidí a především jsou to novináři. Nikdo jiný tam nechodí. Voliči tam nechodí vůbec. To znamená, že ta strana má skalkulováno a vypočítáno, že oni mohou v té sněmovně hlasovat úplně pro cokoliv, pro všechno, i pro tu největší prasárnu, že budou hlasovat pro vznik komise, kterou doporučila před 11 dny Věra Jourová jako eurokomisařka proti dezinformacím Evropské unie, že proto zvednou prostě ruku jednomyslně společně s TOP 09 a STANem. To znamená, oni vás považují za debily, za idioty.
úplně s vámi a vámi pohrdají voliči. Víte, v jedné věci lze ocenit onen nenáviděný demoblok, že oni tohleto ke svým voličům demobloku by si nikdy nedovolili. To je ta tragédie. To znamená konceptuální ukotvení i těch, řekněme, Schwarzenbergovců a Kalouskovců a všech těch dalších okolo TOP 09 a okolo STANu a okolo Pirátů je daleko větší než u politiků a poslanců SPD. Není možné toto jakýmkoliv způsobem přes vlastními voliči omluvit. Není to poprvé. Samozřejmě tohleto zdaleka není první přešlap SPD, to jistě víte, jsou různé ty nebo různá ta usnesení na podporu Izraele, o tom budeme dneska ještě hovořit, různá usnesení v Evropském parlamentu, paměti národů a hlasování pro usnesení o tom, že Sovětský svaz byl spoluviníkem vypuknutí druhé světové války a dosazování různých zednářů na hlavní čela kandidátek v Praze a tak dále a tak dále. To znamená, to není první incident, zdaleka vůbec ne. Ale nikdy by mě nenapadlo, že politická strana, která se v podstatě jakoby etabluje nebo etablovala v minulosti jako strana, která bude posazovat pro národní zájmy, že bude hlasovat pro návrhy, které vycházejí z dílny různých lidí, jako je paní Jourová, paní Langšádlová, jako je Jakub Janda a jako je TOP 09, STAN a další subjekty demobloku. To by mě v životě nenapadlo. To znamená, my jsme ocenili a opravdu jako musíme poděkovat komunistům, že si udrželi svoji integritu a hlasovali proti, jako jediní hlasovali proti vzniku této naprosto neuvěřitelné komise, ale to je právě ten problém v tom, že ve chvíli, kdy neplatí, že politická sebevražda by řešila problém politiků, kteří se takzvaně zprofanují nebo zdiskreditují, tak konceptuální sebevražda je potom už jenom tím menším důsledkem, protože dojde k odvlivu, nebo to je důležité, dojde k odlivu konceptuálně uvědomělých voličů. Ti, kteří používají logiku. Ti, kteří nevěří heslům, ale kontrolují si zvolené politiky. To znamená ti, kteří používají logické myšlení. A to není většina lidí. To je pouhá určitá část, která odejde. Zbytek v každé skupině voličů, ta větší část, se řídí takzvanými davoelitářskými procesy řízení. To je odvozený nebo odpozorovaný jev, který platí pro všechny politické strany ve všech společenských a politických systémech. Davoelitářské chování je stav, kdy dav je fascinován elitou nebo celebritou nebo mesiášem, který reprezentuje daný subjekt. Davoelitářské řízení je typické pro strany, které mají kádrovou vyprázdněnost. Stojí na jedné osobě, na jednom člověku, jedné politické figuře. Tam vidíte typické davoelitářské procesy a projevy. Ta strana může udělat jakoukoliv sviňárnu proti vlastním voličům, ale dokud je figura, ta davoelitářská figura, která stělesňuje ten subjekt u moci, tak ta skupina dál funguje. To znamená, ta modla, ten mesiáš tam zůstává v té pozici. Je to úplně stejné, jako u některých, já nevím, jiných partají, kde jistě víte, k jakým procesům dokázalo koncem 90. let a po roce 2000 vlastně celou dekádu uvnitř ODS, respektive můžeme to rozdělit do dvou
kategorii ta 90. léta ve znamení Václava Klause staršího. To znamená, ODS mohla dělat jakékoliv věci, jakékoliv prasárny, ale dokud tam byl ten Václav Klaus, tak všichni hlasovali pro ODS. ODS vyhrávala volby všude levou zadní, protože tam byl Václav Klaus. Jakmile odešel, ODS šla do pytek. Typické davolitářské řízení. To znamená, to neplatí jenom o malých nebo nových stranách. Tohle to platí o všech politických stranách, které vlastně využívají davolitářské procesy řízení. To samé ČSSD. Dokud byl Miloš Zeman u moci, ta strana měla 22, 25 a 20%. Jakmile Miloš Zeman odešel, došlo k sestupnému sešupu pádu, který na chvilku zastavil Jiří Paroubek, na chvilku zastavil, ale to nevydrželo. To zkrátka padlo. To znamená, i v české politice vidíte davoelitářské procesy řízení a tou největší stranou, která je příkladem davoelitářského řízení, je samozřejmě Hnutí ANO, které stojí a padá s Andrejem Babišem. Takže aby si nikdo nemyslel, že se to týká jenom SPD a oné Glorioli, Tomia Okamury, se kterým SPD stojí a padá. Tohle to platí v podstatě o většině politických stran. O některých to platí méně, protože nejsou tak personálně na tom čele vyprofilované. Týká se to například v dnešní době KDU ČSL, to je strana v podstatě, která se kádrově rozmělnila a stále je nějakým způsobem do toho parlamentu volitelná, zvolitelná, i když s velkými odřenými ušima, nebo s velkýma udřenýma ušima, tak nějak okolo 5, 6, 7% tam někde se prostě pohybujou a nepotřebujou tam mít to typické a klasické davoelitářské řízení. Nepotřebujou, protože tak zkrátka jim to vyhovuje, někde tak se v podstatě tam nacházejí. Určitému tomuto schématu davoelitářství se vymykají komunisté. Ani u komunistů není nějaká davoelitářská persona numero uno, ke které by se ti voliči upínali jako k oné modle. To znamená, ani o komunistech neplatí ono davoelitářské řízení. Ale u většiny ostatních stran zcela jednoznačně. To znamená, ještě abychom třeba to projeli úplně celé, tak ČSSD v dnešní době typicky už není profilována jako devoalitářská strana, je to strana před zánikem. To znamená, je to ten sestupný proces, kdy ta strana ztratí svoji vůdčí vůdcovskou personu. No, a pokud máte takovouhle stranu, tak si můžete s voličema dělat úplně, co chcete. Můžete hlasovat jakkoliv v poslanecké sněmovně, můžete hlasovat pro jakákoliv usnesení, můžete to omluvit jakýmikoliv způsoby a stejně vám to projde, protože víte a máte zmapované své voliče. Víte, že část jich tam je konceptuálně gramotných, ti už odešli z SPD. Ti už odešli v minulých měsících po těch skandálech. A to znamená, ti už jsou dávno pryč. To, co tam zůstává, to jsou lidé, kteří se řídí čistě davoelitářskou politikou procesu řízení. To znamená, vidí tam Tomia Okamuru a dokud tam bude on, ta strana bude mít nějaká ta svá procenta, která tam má. To je dané. Takhle je to nastavené. Proto vždycky, když vznikají takovéhle nové strany, tak ti politici, nebo ti, kteří takhle důležitější říct, nebo mnohem podstatnější, ti tvůrci, architekti takového subjektu, kteří stojí za tou stranou, se snaží udělat z té strany davoelitářský subjekt. To znamená, aby ta strana nebyla zodpovědná a aby nebyla vyúčtovatelná skrze svoji práci, jestli plní nebo neplní to, co slibuje, to je totiž nežádoucí, ale aby byla závislá pouze na dané personě. To znamená na dané modle, aby měla davoelitářský proces řízení a aby odpovídala onomu modelu, že nezáleží na tom, jak hlasují poslanci daného subjektu ve sněmovně. Je to úplně jedno, jak pracují tak či onak. Jestli hlasují s Honzou Hamáčkem pro zrušení domobran v České republice, pro jeho návrh,
A potom to omlouvají tím, že to není pravda, že to není pravda, že nic se neruší a okecávají to. Znovu, můžeme se zeptat, můžete dneska v České republice se zbraní jít hlídat podle nového zákona zbraňového do lesa se samopalem, se zbraní hranice před migranty? Ano nebo ne? Ne. Je to novým zákonem zakázáno. A tím je to dané. A pod toto se podepsali poslanci SPD, když hlasovali pro zbraňový zákon. Tak ať se nevymlouvají. To bychom se vyprošovali. Nám na alternativě nikdo bulíky na nos věšet nebude. To si můžou zkoušet šéfové SPD na své tupé voliče, kteří jim to ještě stále žerou. Na nás ne. Na nás už ne. To znamená, že v politice je nutné z politiky účtovat pravidel. A to my děláme. A to budeme dělat. Otázkou je, jak se s tím vyrovnají koncoví spotřebitelé dané politické nabídky. Mnozí z nich se s tím nevyrovnají. Zhroutí se, začnou zvracet, přestanou chodit volbám. Protože zjistí, že zase naletěl. Pak je to přejde a půjdou volit znova. Ale na nějaký čas budou úplně odrovnaní. Nebudou mít na to žaludek. A ta druhá skupina lidí pod oním davoelitářským úchopem, o nich dojde k popření reality, to znamená takzvané kognitivní disonanci, a zabejčí se a budou volit stejně SPD, a stejně budou volit, a to z toho důvodu, že v jejím čele je Tomio. A to už není politická strana, to je politický projekt. A já doufám, že je každému jasné, proč na Ukrajině si zvolili komedianta do čela onoho politického hnutí Sluha národa. No, protože to je přesně ono. Komediant v čele je nejlepším kádrem pro davoelitářské řízení. Komediant, zpěvák, herec, oblíbená postava, oblíbený manažer, oblíbený podnikatel, úspěšný podnikatel, figurka z médií, z bulvárního tisku a tak dále. Je to velice průhledné a obětí takových procesů řízení je potom samozřejmě koncový volič a potažmo občan, který je naprosto zadebila na naprostého tupce a ovci, která zase znova je tedy na pozici toho, kdo bude stříhán, kdo bude oholen, anebo kdo bude takzvaně zahnán do té ohrady a bude v podstatě pečet na povel jednotlivá hesla. My jsme proti migraci. My nechceme, já nevím, tohleto, že jo, to znamená pečení jednotlivých, řekněme, konceptů. No ale potom, že Bača, když přestane kázat, tak se potom ukáže, že hlasujou společně s největšími nepřáteli nějaké procesy, to znamená proti hybridním hrozbám, proti vlastním ovečkám, aby nemohli bučet, pečet svobodně. Všechny ty dezinformace, aby nemohli pouštět ven. To znamená, to je, chápete, ve dne je to Bača, v noci je to řezník, který podřezává krky těm ovcím. To znamená v jedné osobě. Tak či tak, když se zhasne, tak tam jsou nože. Když se rozsvítí, jsou tam široké úsměvy. To je ten koncept onoho řízení, hlavně davoelitářského. Tedy já vím, že mnoho lidí tohleto nějak cítí, že asi tak to nějak funguje. Třeba to neumí popsat, ale bohužel, když sledujete politiky a vidíte, jak hlasujou, tak vám to ukáže mnohé souvislosti. Samozřejmě, že ještě budou třeba nějaké další informace. Uvidíme za nějaký čas,
že něco se propojuje, že někde jsou i nějaké podnikatelské zájmy, které jsou napojené na určité otázky migrace, určité procesy, které jsou, jak já říkám, posunuté i do politické roviny. O tom jsme taky hovořili s Vítkem teď před začátkem vysílání, takže to všechno lidé spatří a v nějaké chvíli to uvidí. Ale jak říkám, nepočítejte s tím, že to povede k nějaké politické sebevraždě, protože tak to nefunguje v české politice. V české politice to funguje tak, že politik může mít kolik skandálů chce a může věšet bulíky na nos svým vlastním voličům. Dobře to může vyzkoušet a dokáže to okecat, ale výsledkem jenom je, že neustále vlastně se potom národ a společnost pohybuje v kruhu, protože počet konceptuálně gramotných lidí ve společnosti je limitně omezen a pohybuje se někde tam, kde se hovoří a mluví o té pravé alternativě. Někde okolo těch 15% lidí v populaci. A to je všechno. A tam jsou nejenom lidé, kteří volí alternativu. Tam jsou i ti, kteří k volbám nechodí. 60% hruba chodí k volbám. Takže 40% z těch 15% si můžete škrtnout. A vyjde vám volební potenciál alternativních stran. A to je všechno. A to je celé. Proto ve chvíli, kdy politická strana mění a úplně převrací své politické ukotvení. To znamená, že po dvou letech od odporu proti parlamentní komisi na vyšetřování hybridních hrozeb se stává jednomyslná podpora. Najednou, po dvou letech. Tak to znamená, že v té politické straně k něčemu došlo. A teď, to si musíme říct, k čemu došlo. Ti lidé, ti poslanci, kteří tam jsou za tu stranu, změnili své názory za dva roky. Jednomyslně všichni, že teď jednomyslně hlasují pro ty a ty procesy. Ne. Tak to není. To je vyloučené. Nemůžete mít skupinu 20 poslanců nebo více a říkat si, oni za dva roky změní všechny své světonázorové postoje. To je nesmysl. Tak jak je možné, že jednomyslně dnes nebo před dvěma dny hlasují pro tuto komisi a před dvěma lety byli proti? Co se stalo? No, jsme právě u toho. Jsme u toho vysvětlování. Ti poslanci se řídí davoelitářským procesem řízení v té dané straně. Hlasují tak, jak hlasuje davoelitářská modla, která řídí daný subjekt. To znamená, když to mi řekne, budete takhle volit, tak volí celý davoelitářský subjekt odpovídajícím způsobem jako jeden muž a jedna žena. Pozor, úplně něco jiného je, co si o tom ti poslanci myslí. Jestli jim to přijde košer nebo ne, ale mají ty poslanecké mandáty a nechtějí dělat v té straně vlny. Většinou až do chvíle, než se jich to třeba osobně začne dotýkat, a nebo takzvaně už na to nebudou mít žaludek, tak potom řeknou, já už takhle hlasovat s váma nebudu, budu hlasovat proti vám, a potom to přejde do určitých názorových rozporů a poslanec odejde ze strany. To jste mohli vidět například u pana Foldiny, který měl tenhle ten průběh uvnitř ČSSD, to znamená nejdřív jako ČSSD, hlasovat s ČSSD. Potom se začal profilovat, že začal hlasovat proti oficiálním stanoviskům ČSSD, to znamená začal jít proti ním, no a bylo potom už jenom otázku času, kdy odejde, protože když se rozcházíte s politikou vlastní strany, se kterou nesouhlasíte, no tak logicky odejdete. Ale ČSSD je mnohem starší strana, to je strana, která je od začátku ta nová, obnovená od začátku 90. let, SPD je mladá. To znamená, tam ještě tady ty procesy nejsou takovým způsobem prokvašené časově. To znamená, že tam ještě
tady ty procesy nevidíme. S výjimkou těch procesů, které jsme viděli ve chvíli, když to začalo být osobní. To byl ten případ, ta kauza Moravskoslezský kraj, Buňka SPD, pan Lubomír Volný a jeho kolegové, když byly volby do komunálu a přijeli za nima z vedení s tím, že dosadíte tady do čela kandidátky na Ostravsku Rotariána, tady bude 1 milion v českých jako příspěvek naší straně do voleb, jako za to Lubomír Volný a jeho vlastně Buňka krajská to odmítli, že prostě nebudou dosazovat nějakého cizího člověka do čela vlastní kandidátky, když oni odmakali na tom Ostravsku celou tu práci sami a oni by tam měli být na těch kandidátkách, ne někdo dosazený zvenku. Tak došlo k rozporu, následně k rozkolu, došlo k odchodu těchto poslanců z SPD, založili vlastní subjekt, to znamená, teprve v té chvíli, v tom davoelitářském řízení došlo k rozkladu vlastně těch struktur. Pokud by k tomu nedošlo, pokud by nedošlo k nasunutí nebo k pokusu o nasunutí Rotariána do vedení moravskoslezské kandidátky, tak by Lubomír Volný neměl důvod odcházet z SPD, předpokládám. Nebyl by k tomu důvod, stejně tak ani kolegyně, paní Nevludová, myslím, že říkám správně, to znamená, neměli by důvod odcházet. Vůbec ne. Ale ve chvíli, když už v podstatě ta davoelitářská strana jde proti jednotlivým lídrům na krajích, tak ano, tam dochází k rozkolům velice rychle. Proto platí, že chápání procesu řízení je velice důležité pro pochopení toho, co se to děje okolo vás, to znamená konceptuální gramotnost. Proto se nemůžete divit, že u strany, která má typické charakteristické davoelitářské řízení, nevadí na tom, co dělají poslanci, ale záleží na tom, co řekne lídr, mesiáš. A tak, jak on řekne, tak se potom hlasuje. To znamená, jak vidíte, jednohlasnost, jednomyslnost, nebo jednomyslně se zdržíme, jednomyslně hlasujeme pro, jednomyslně hlasujeme proti. Jsou typické projevy mladé strany s ukotveným davoelitářským řízením. U starších stran, které jsou starší, potom mají více ukotvených kádrů, tak tam už to potom nevidíte, tam už to potom není tak viditelný, těch starších stran. Ale tohleto je typický projev všech mladých stran, relativně mladých, založených na bázi davoelitářského řízení. Proto mě to nepřekvapuje, ale mnoho lidí samozřejmě to zděsí. Pokud budeme v roce 2020, to znamená 3 roky po volbách do parlamentu, hodnotit a budeme se dívat, že po 3 letech jediná alternativní strana, která se dostala do parlamentu po 3 letech, už hlasuje společně s TOP 09 a STAN na zřízení komise proti hybridním hrozbám, což prosazovaly evropské hodnoty a paní Jourová a předtím ještě paní Langšádlová, tak je vymalováno. Pro voliče konceptuálně gramotné, ti, kteří spoléhali na nějakou konzistenci té strany, tam je konečná. Tam to končí. Zbytek voličů pojede takzvaně samovolně, samospůzem v rámci onoho davoelitářského řízení do chvíle, dokud teda ta loď někam nenarazí. To znamená do chvíle, než to dopadne jako uvnitř ODS, než to dopadne jako uvnitř ČSSD, než to dopadne jako uvnitř KSČM. Bohužel i KSČM se to týká, protože jistě víte, že přestože KSČM byla kádrově silně ukotvená, tak vznik hnutí ANO KSČM silně poškodil, protože hnutí ANO úplně v podstatě vykradlo kompletně volební program komunistům, a nejenom komunistům, ale i ČSSD, kompletně.
To znamená podpory seniorům, podpory jízdného, zdarma, vlaky a tak dále. To všechno navrhovali v minulosti komunisté, socialisté. Všechno jim to vykradl Andrej Babiš a hnutí ANO. A nelze se potom divit, že obě dvě tyto strany ztrácí, protože důchodce, volič nemá důvod volit strany, které to jenom slibují, zvolí toho, kdo to prosadí. Vítěz voleb Andrej Babiš. To je důsledek těch drtivých procesů a paradoxně v mnoha ohledech je důsledek toho, že strana nemá ukotvené davo elitářské řízy. Protože vidí to v podobě Andreje Babiše, který díky své personě dostal toto hnutí takhle vysoko. Voličům to imponuje, miliardář v pozici šéfa strany a vítěze voleb je mnohem přitažlivější než různí prognostici z různých ústavů, mnohem přitažlivější než bývalí aparátčíci, mnohem přitažlivější než nějací Frantové z Horní Dolní. A výsledkem je, že nikomu dalšímu se potom nedaří toho Babiše porazit. Protože voliči jsou s ním spokojení, protože mají tam přesně to, co chtěli. To znamená ideál. Boháč, který je tak bohatý, že nemá důvod krást, říkají si. To znamená, miliardář je tam a on pomáhá i těm důchodcům, on jim zvyšuje ty důchody, on jim dává to jízdné zdarma, on jim dává tady ty slevy, tady ty úlevy a tak dále. Občas se něco pustí těm živnostníkům, aby taky něco měli, něco málo, zase tak moc ne, ale tak trochu to vypustí vždycky. Pak se to zase vrátí zase na něčem jiném, ale ta politika znamená, že když máte davoelitářskou stranu, takhle obrovskou a mohutnou, jako je hnutí ANO, a máte tam miliardáře, tak taková strana jak neporaží. To je zjištění samozřejmě, které asi nedošlo dosud ani chvilkařům, ani milionu chvilek to nedošlo, že válčí v České republice s větrným mlýnem se jménem ANO. Protože takhle to národ chce. Chce u moci miliardáře, stejně jako ve Spojených státech chtěli u moci miliardáře a podnikatele Donalda Trumpa, protože byl jiný, stejně jako Andrej Babiš, je jiný, úplně jiný, je tak jiný, že mu nemůžou přijít na jméno většina stran vůbec. A to je přesně tohleto, co vyhovuje v procesu davoelitářského politického řízení. To znamená, je tak úplně jiný, exoticky, jak něco neuvěřitelného, že přitahuje zkrátka většinu voličů. Je to něco úplně jiného. Proto se nemůžete divit, že i na té Ukrajině si namísto oligarchy a nějakého aparáčíka zvolili herce z reality show, pana Zelenského. Znovu, dívejte se, jak to probíhá jinde. Stačí se rozhlédnout. Davoelitářské řízení. Donald Trump, velký showman, který měl vlastní reality show na americké televizi, kromě toho, že je miliardář a vlastní hotely a rezorty. To znamená, ano, takhle to funguje. A ty strany, které jsou tradiční, které nemají to davoelitářské ukotvení, tak ztrácí. To znamená, nevyprofilují se takzvaně k jedné osobě, která přitahovala davy, mají tam sice své kádry, každý z nich je nějak schopný, ale nikdo z nich nevyčnívá. A platí, že dneska, když někdo nevyčnívá, nemůže udělat volební výsledek, dámy a pán. To je to ultimátní zjištění, kdokoliv chce jít do politiky. Kdo nevyčnívá, neudělá výsledek. Takže takhle bych to ukončil, máme 19.58, no to je, toto utíká, znamená, dali bychom si nějakých 7-8 minut přestávku, Vítku, asi tak, pustili bychom si nějaké dvě písničky nebo takhle podobně, no a potom bychom se pustili v druhé hodině do dalšího tématu, co říkáš? No víš, VK, já si myslím, že to plynule propojíme právě s tím novým usnesením poslanecké sněmovny o ochraně a obraně Izraele, a tak to si necháme na druhou hodinu tím pádem a trošku to zkrátíme, protože těch témat tady máme ještě několik. Půjdeme do Spojených států amerických, kde se taky dějí věci. A
Jade Helm 15 se tam jaksi stupňuje, nebo něco podobného jako Jade Helm 2015, ta operace v rámci černožských Black Lives Matter a tak dále, to znamená, necháme si to na druhou hodinu, ale začneme tedy tím Izraelem a zkusíme to lehce zkrátit, abychom s tím taky nestrávili celou hodinu. Takže ano, dáme si dvě písničky, Helenko, a potom budeme pokračovat dál. Dobře, ta první činasky bylo nebylo. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla, 7 minut uplynulo a je tu opět Vítek a pan VK. Tak zdravím všechny. Hlasováním jednomu doslova zatrnulo. Tohle myslí vážně předseda strany, která se ucházela o hlasy českých vlasteneckých voličů. Proč se usnesení hlasovalo dvakrát a bod číslo 5 musel být hlasován odděleně? Mírová dohoda předložená Donaldem Trumpem není pro Palestince dohodou s Izraelem, ale totálním diktátem Izraele podle střihu nacistické metodologie. Výsledkem bude pouze úprk a exodus Palestinců do Evropy, spojený s bezpečnostní destabilizací našeho prostoru. VK, v čem se liší to druhé usnesení na ochranu a obranu Izraele? V čem se liší od toho prvního? Protože ono je skutečně s podivem a je to velmi důležité, proč jedna vybraná země z asi 200 států na světě nebo ještě více požívá taková privilegia českých poslanců. To je velmi zajímavé. Široce rozvětvená otázka. To znamená, čím se liší a čím se liší, jak teda země, jak teda samotná země Izrael, tak i v čem se liší ten návrh nebo to usnesení samotné. Tak to já usnesení nejprve, se myslel, ne Izrael, to usnesení. Samozřejmě, ale ono to je velmi důležité, takže já bych to rozebral takhle jako ve dvou pohledech, ve dvou pozicích. To usnesení se liší především v tom, tedy od toho prvního usnesení z října loňského roku, především v tom bodě 5. To předevčerejší, nebo ano, to bylo ve středu, to usnesení mělo celkem 6 bodů, to znamená taková ta omáčka na podporu Izraele, uznání státnosti a tak dále, ale byl tam bod 5. Bod 5, který se hlasoval v poslanecké sněmovně odděleně od všech ostatních bodů. No a to je samozřejmě návrh Donalda Trumpa na mírové uspořádání mezi Izraelem a Palestinci. Název toho, té dohody je Peace to Prosperity a my jsme to rozebírali na Aeronetu už minulý rok, když vlastně to líkla ten obsah izraelská televize, tak jsme to analyzovali a to je 10 bodů, které jsou naprosto skandálně nepřijatelné pro Palestince, kteří to nakonec v prosinci skutečně odmítli oficiálně tu dohodu, nicméně Donald Trump na ní trvá a řekl, že pokud na ní Palestinci nepřistoupí, potom dá Izraeli volnou ruku k provedení anexe 1. července tohoto roku. A protože Palestinci nikdy na tuto smlouvu nepřistoupí, protože ona jim negarantuje vlastně nic, dokonce ani po vzniku onoho samostatného území Palestiny, toho rozkouskovaného, podle tohoto návrhu, by ani v tom případě neměli Palestinci ve vlastních rukách ochranu svých vlastních hranic. Ta smlouva říká, že ochrana těch hranic by byla v dikci Izraele. Chápete? To není státnost. To je
nosaté chucpe, pěkně vypasené a pořádné. A proč? No protože samozřejmě, že Donald Trump jako kandidát Chabadu Lubavič nikdy přece nepůjde na ruku domu Sion, kteří používají Palestince pro permanentní ohrožení Izraele, aby Izrael byl neustále permanentně ohrožen, aby mohla být neustále opakována ta mantra o permanentním a trvalém holokaustu, aby proto dům Sion mohl být neustále v oné pozici diaspory, která je na věky. To je v Talmudu. Diaspora jest na věky dána, tak zůstane, tak bude. Neb národ židovský je předurčen k vládě na celé zemi bez vlastnictví vlastní země předků. To je proroctví v Talmudu. Takhle, jak jsem teď v překladu citoval. To znamená, že sionisté jediné, co vidí v té zemi, je něco, co nikdy mít nebudou v Izraeli. Nebo oni by mohli, ale nechtějí. To znamená, oni jedou talmudický koncept od zhora dolů a ti Palestinci mají za úkol destabilizovat Izrael permanentně, aby Izrael mohl říkat, my jsme neustále ti, kteří jsou ohrožováni. Vy gojové, vy tupí, musíte padnout na kolena, prosit za odpuštění, platit nám odpustky nekonečně za všechna utrpení. Neustále. A musíte nám skládat sliby věrnosti a ochrany a péče. A co jsme viděli ve středu v poslanecké sněmovně, raději říkejme v pražském knesetu, v tom prvním hlasování číslo 233, jednomyslnou podporu usnesení Izraele na podporu Izraeleho státnosti s výjimkou komunistů, kteří se zdrželi. Komunisté totiž z logiky věci nemohou v žádném případě hlasovat na podporu Izraele, to je historicky dáno, protože koncepty řízení marxismus, který v podstatě víme všichni, koncept marxismu jako takový, který z kterého vycházelo dělnické hnutí, později bylo uneseno trockismem, který byl zlikvidován Stalinem a ten se pokusil implementovat de facto marxismus do nějaké, řekněme, podoby, která stejně vlastně jako neproběhla nebo měla proběhnout a potom po příchodu Nikity Chruščeva to stejně bylo takzvaně smazáno a bylo to zrušeno, ale tohle to pouze ukazuje na to, že stát, jakým je Česká republika, je plně oddán ochraně Izraele. Úplně plně, kompletně. A proč? A po tom článku já to píšu. Je to kvůli tomu, že je to historicky dáno samozřejmě. Proč? No, podívejte se na vlajku České republiky. Je to samozřejmě zednářská vlajka s vykrojením, znamená jako zástěrka zednářská. Jo, do toho písmena M, masonry, to znamená zednářství, zednářstvo, jo. Jako máte logo e-mailu nebo Gmailu, takové to M, mail, tak to je masonry, to znamená zednářstvo. Proto česká vlajka je zednářskou vlajku, samozřejmě to každý vexilolog, pokud to říkám správně, to znamená znalectví o vlajkách, tak vám řekne, ano, to je typický znak a projev nebo symbolika vlastně zednářů, i když je to vysvětlované jinak, protože to je utajené, to se nesmí říkat veřejně, ale Československo vzniklo jako vůbec po Spojených státech, to je důležité. Spojené státy byly prvním státem na světě založeným zednáři. Československo bylo druhé v pořadí, ale jako první v Evropě. Proto dostalo tuto vlajku. Samozřejmě víte, že kdo byl Tomáš Garrigue Masaryk. Masaryk Redlich tedy byl vysokostupňový, to byl velmistr na 33. stupni vídeňské lože Grenzlogen. Samozřejmě
rodová linie, to je tak velice komplikované napojení na habsburskou monarchii a tak dále. A jako levoboček samozřejmě v nepřímé linii, to je důležité říct, to je důležité. A stejně jako Adolf Hitler se napojení na Solomona Rothschilda, chápete, neuchopí se v Praze nad mahrálem moci ten, kdo není pod čepcem nebo pod zástěrou. To je dané. To je ten hlavní model. To znamená, je logické, že první zednářský stát v Evropě bude vždycky oddán Izraeli, protože všechno, veškeré světové zednářstvo má židovské procesy řízení, to znamená zednářstvo je židozednářským nástrojem systému řízení. Proto neexistuje, že by někdo z českých politiků, i když samozřejmě se tam najdou právě třeba zmínění komunisté, kteří to mají, ale konceptuálně ukotvené, nikoli z nějakého hlubokého přesvědčení, ale to je konceptuální diference. Jo? A to by bylo zase na jinou diskuzi. Ale zkrátka, český kneset hlasuje vždy pro podporu Izraele, protože vy si nemůžete představovat ten stát jako stát, ale vy si musíte představit ten stát jako symbol. To znamená nejvyšší symbol onoho židozednářského řízení. Ten úplně nejvyšší. Proto ta oddanost Izraeli je úplně, a někomu to připadá, až jako za hrob. To znamená, je to úplně dané. A jediní, kdo pro to nehlasují, tak jsou komunisté, ti to mají konceptuálně, a šlechtici. To znamená, ti to zase mají, to je rodově. To je rodově dané. Jo? Takže a Karel Schwarzenberg tam nebyl, ten se neúčastnil, ten byl někde, chodil někde pryč, ten byl úplně mimo, takže ten tam nehlasoval. Takže nemůžeme to porovnat s jeho loňským hlasováním, kdy hlasoval proti Izraeli a potom dal rozhovor českému serveru, nevím, co to bylo, myslím si Info.cz, tam jak se ho ptali, jako proč hlasoval proti Izraeli, on říkal, já už jsem starý, já už si můžu hlasovat, jak chci, ale to nebylo úplně tak přesné nebo upřímné. To není kvůli tomu, že je starý, ale kvůli tomu, že je šlechtic. A šlechta ta může, protože ta byla odstavena od moci právě světovými sionisty. Po první světové válce a zejména po té druhé. To znamená, oni mohou, oni mají ten status té modré krve, to znamená, oni na ně jako si nedovolí sáhnout, protože v mnoha ohledech vlastně se světový sionismus po stránce různých manželství a různých svazků dostal k moci právě díky propojení se šlechtickými rody. Kdo je nejlepším příkladem? Dům Rothschild. Uzavíral sňatky se šlechtickými rody, takže to je přímo, jak se říká, jako pozadí na hrnec. Typický příklad je právě Dům Rothschild, ale i Warburgové samozřejmě a další. To znamená, propojení o něch židů, tedy se šlechtickými a jednotlivými rody a vlastně posílení jejich takzvané, můžeme říkat světské moci, když pozor, s tímhle tím výrazem jako světská ona moci, jako potom jakby nábožensky liturgická a podobná, nebo i okultní, konec konců, nebo zejména, ale ta moc především v té, říkejme, civilní rovině vyplývá především z toho, že mají v podstatě status, mají šlechtický titul a mají přístup do vyšší společnosti. Dneska už je to jedno, ale dříve to bylo velice ceněné. To znamená, že se Židé mohli dostat do vyšší společnosti šlechty a tím dostat se k průmyslu, průmyslníkům, k velkým podnikatelům, poskytnout jim úvěry, půjčky a tak dále. To znamená, to bylo velice žádoucí, ale k tomu potřebovali status. Když jste měli status šlechtický, ten podnikatel, ten továrník s vámi jako s židovským bankéřem se sešel velice rád, velice ochotně, ale pokud byste byl jenom Žid,
tak ruce pryč. Protože v 19. století, mluvíme tedy o konci 19. století, byl obrovský antisemitismus mezi šlechtou, mezi vyššími stavy v Evropě, ve všech zemích. Konec konců i za první republiky byl obrovský antisemitismus v českých zemích, to je obrovský historicky, dneska už to samozřejmě je všechno. Se nesmí o tom mluvit, ale zkrátka ten stav šlechtický jim umožňoval dostat se k zakázkám, získat vliv a následně dostat se i do politiky a hlavně sponzorovat politické programy a politické strany. Odtud pramení právě moc světového sionismu. To znamená, oni zjistili, ano, oni mohou získat moc, že budou podporovat průmysl, budou podporovat výstavby podniků, závodů, ale když oni budou podporovat politické strany, které budou u nich zadlužené, těchto pak, tak to znamená, že budou vlastnit politik, kteří tvoří zákon. A od toho jenom krůček k tomu, aby vlastnili soudce, aby vlastnili legislativu i justici. To znamená, ti soudci jsou jmenováni ústavními činiteli a ti ústavní činitelé, jako jsou prezidenti, se dostávají k moci zase volbami, které potřebují peníze na zvolení, na kampaně a zase je poskytnou židovští bankéři. To znamená, my pomůžeme zvolit tady toho prezidenta, který potom jmenuje ty soudce a ti soudci jsou mu povinováni a tím pádem jsou povinováni nám. A proto oni proti nám nikdy nesoudí. Nikdy neodsoudí nikoho, kdyby byl živ, tak kdyby spáchal nějaký velký čin a šel by někam prostě sedět. Nikdo takový není. Americké kriminály jsou naplněny a vyplněny pouze černochy a pouze Hispánci a taky bělochy samozřejmě, ale nenajdete tam žádného významného nějakého židovského finančníka. A pokud by se tam měl někdo dostat, tak je zařízeno, aby zemřel. Jako jeden z největších židovských, řekněme, odborníků a figur v poslední době, na kterého si vzpomeneme, Jeffrey Epstein. To znamená židovský obchodník s bílým masem a nezletilými politkami, který byl pojištěn a kterému se stalo to údajně, že když vypadla dozorová kamera v jeho cele, tak on i hned poté spáchal sebevraždu a tím případ byl uzavřen. Chápete? To už jsme o tom hovořili minule. To znamená, nešel sedět, on by totiž mluvil, prásknul by všechny své zákazníky a klienty. To znamená, že takhle je to nastavené. Proto když někdo ukradne v době koronavirové krize v České republice 16 tabulek čokolády, tak jde sedět na 2,5 roku. To byla ta kauza teď 2 týdny zpátky. Byl o tom článek, jsme o tom psali. To znamená za 16 tabulek čokolády 2,5 roku na tvrdo. A migrant, černý migrant z Afriky, který přelezl české hranice, znásilnil nezletilou bílou dívku, školačku 15-letou u Litoměřic, dostal jenom 2 roky, dámy a pánové, méně než český goj, který ukradl 16 tabulek čokolády a tím je to dané. To znamená, že soudy jsou jejich kontrolovány židovskými procesy řízení. Goj, černoch, to znamená dvojí metr, dvojí měři. To znamená, ten, kdo znásilňuje bílé dívky, na toho je brán ohled kvůli tomu, že je migrant a že plní v Evropě svůj destabilizační, destrukční a zejména kalergiovský proces, který je procesem světového sionismu. Na ukotvení samozřejmě světové vlády. To znamená likvidace a genocída takzvané bílé křesťanské civilizace.
No a z tohoto důvodu to znamená, že se nemůžete divit, že když dojde na lámání chleba, tak se vždycky rozhoduje o tom, jak je to vlastně s Izraelem. Máte alternativu a ta alternativa píše, to znamená proti migraci, proti tomuhle tomu, proti támhle tomu. Všichni se prostě shodnou, úplně kompletně všichni se shodnou až do chvíle, než se začne mluvit o podpoře Izraela. Podpora proti nebo pro. Tam se začne lámat chleba. A vy jistě víte, že mnozí politici se přesně identifikují podle tohoto izraelského lakmusového papírku, jak já říkám. Pokud chceš vědět, jaký je tvůj politik, zeptej se ho na jeho postoj k Izraeli. A ještě lepší je, neptej se ho, protože on ti může lhát. Zkontroluj si, jak hlasuje v poslanecké sněmu. Z výjezdu svodek. Tam to uvidíš. Tam uvidíš, jestli je českým vlastencem a nebo je proizraelským šábezgojem, který podporuje židozednářské procesy řízení nad Českou republikou, nad Mahrálem, nad vlajkou, která symbolizuje zednářský klín. To, chápete, nemůžete si myslet, já doufám, že nikdo z vás není tak tupý, že jestliže zakladatele Československa je vysokostupňový zednář, velmistr na 33. stupni zasvěcení, pan Redlich, Tomáš Garrigue Masaryk, Levoboček, France Josefa, tak nemůžete si myslet, že taková země bude pronárodní, že bude česká, že bude bohemistická, že bude dokonce panslovanská pro dobré vztahy s Ruskem. Takové chucpe. Nemůžete si to myslet. Taková země bude navždy vazalem čepců a zástěn. Natrvalo na věky. Protože ta republika jenom v jednu chvíli, když se rozhodovalo, byla skutečně svobodná na malou, malou, maličkou chvilku, maličkou chvíli, a to bylo těsně po Jaltské konferenci, když Stalin řekl, hranice východních zemí na této čáře takto a takto budou takto dané. Tady bude Československo, bude mít tyto hranice. Tady bude Maďarsko, tady bude Polsko, bude mít tyto hranice, bude mít tyto a tyto. A Josef Stalin, jakožto garant vítěze, nebo strana garanta vítěze druhé světové války, je dodnes podle Jaltské konference garantem státních hranic Československa. To znamená po rozpadu federace obou států, České republiky i Slovenska. Dodnes. Ve chvíli, kdy dojde k pádu Jalty, o tom hovořil a psal teď v tom velkém článku v té eseji Vladimir Putin pro americký server. Teď si nemůžu vzpomenout na to jméno. National Interest. Ano, National Interest. Americký server, respektive časopis, který publikoval v angličtině obrovskou esej Vladimira Putina k 75. výročí vítězství ve velké vlastenecké válce. Tak tam píše o příčinách vypuknutí druhé světové války, píše tam o Československu a píše tam o jedné věci. Druhá světová válka vznikla v Mnichově v roce 1938. Onoho 30. září 1938 vznikla, tam byl počátek vypuknutí druhé světové války. Proč? Protože spojenci Francie, Velká Británie, tito dva, zradili Československo a roztrhali obranné spojenecké smlouvy s tímto státem. To znamenalo, Hitler viděl, že spojenecké smlouvy už neplatí. Neplatí, nelze se na ně spolíhat,
tím bylo rozhodnuto k provedení vlastně procesu, potom zahájení druhé světové války, to už potom byl jenom důsledek. No a víte, každý stát, který vznikne tady na základě těchto, řekněme, zednářských rytů, platbou za ono carské zlato, které cestovalo s českými legionáři přes celou Sibiř až do Vladivostoku a potom do Spojených států, kde polovina toho zlata zůstala ve Spojených státech jako platba americkým zednářům okolo Woodrowa Wilsona za to, že umožnili vznik zednářské, legionářské, ještě oni říkali, zednářsko-legionářská republika, platba carským zlatem za vznik republiky. Znamená to, že československý stát vznikl na základě carského zlata, které je prolito krví, potřísněno krví, když byla carská rodina povražděna. Znamená, ten národ je nad tou jámou toho mahrálu potřísněný krví carské rodiny. To je tragédie. Takový stát je prokletý. Proto se nemůžete divit, že probíhají strašně divné procesy v české politice, v české historii a věci, které jsou v okultní rovině úplně děsivé, kde lidé i divná země v oné, někdo by tomu říkal jako astrální rovina, to znamená to, co se nazývá jako českou kotlinou, tak je takový prostor zvláštní, kde prostě se pohybují prostě ty entity, které mají tvář vpadlou dovnitř a nemají vůbec žádné oční důlky. Pohybují se jenom na území české kotliny v astrální rovině. To nevím, jak se to dá vysvětlit, ale úplně vpadlé. Nesmí překročit hranice a pohybují se jenom zevnitř. Z toho jde úplně jakoby těs, ale ano, je to prokletá země a to z toho důvodu, že vznikla na carském zlatu. Legionáři zaplatili při návratu z Vladivostoku tou lodí přes Tichý oceán do Spojených států, potom do New Yorku přes celý území a potom do Hamburku přes Atlantik, tak zaplatili za vznik republiky americkým zednářům právě tímto odcizeným carským zlatem. Tak já zkusme to zkrátit, ještě máme dvě téma. Je to s velkým přesahem. Je to ale kratší, ani. Ptali se na to lidé, prostě, jaký je původ vzniku republiky, tak tady na to teď právě odpovídám. Že to má velký, obrovský okultní přesah a proto se nemůžete divit, že v podstatě všude vidíte napojení zednářů kabalistických rytů v Praze. Nemůžete se divit, že šéf Pirátů, řekli byste Pirátská strana, že Piráti, pan Bartoš, pan Jiří, Ivan Bartoš, jako šéf Pirátů, že jo. A co oni, jako, to jsou normální mladí lidé, že jo, přes počítače, přes tady ty věci, Piráti, klasika, co oni by mohli mít společného se zednáři, že? No. A potom zjistíte, že šéf Pirátů se svojí přítelkyní, která v té době už byla, myslím, jeho manželkou, teď mě neberte za slovo, byli v Barceloně na zednářské výstavě a pozovali tam s těmi symboly zednářskými toho vedoucího oka a ty symboly s těma rozpjatýma rucema. Ty fotografie, to je ten článek, který je na Aeronetu, to jsou ty uniklé fotografie, tam pozovali před židozednářskými symboly na té výstavě v Barceloně. Rok 2018, myslím, že to bylo 17, teď neberte za slovo. Ne, to je, myslím, dřívější datum, ale teď si nespomínám přesně na ten rok. Ale chápete, předtím, než byli zvoleni a
tohleto v podstatě jakoby ukazuje na to, že jakákoliv strana, ať se dostane do toho parlamentu, i u těch pirátů, které byste se mysleli, že jsou to nějaké smažky, Antifa, že? Ale ne. Ono se ukazuje, že oni jsou zarytovaní skrze symboly, zednářské, kabalistické symboly La Lune Negra, černého slunce. To je Mahral, La Lune Negra. To znamená výkonné černé slunce, které byste si mohli představit jako termojaderné slunce, ale s negativní hmotou. To znamená, je to černé slunce. A to je jeden z nejvyšších okultních symbolů zednářů. To znamená, pozor, kabala učí trošku jiné věci, tam jsou světelné symboly, to znamená energie a tak dále, kabala, ale tohleto, to je, prosím vás, černé slunce, to je jiná větev kabaly, trošku jiná, která má hodně společného s witchcraftem, s čarodějnictvím. To velice mocná větev kabaly, někdo tomu říká takzvaná stará kabala, nebo i krevní kabala, někdo tomu říká, ale tohleto opravdu, jako co s tím mají pro boha společného piráti, by někdo řekl. No a podívejte se, šéf pirátů tam musel být a musel tam zapouzovat. Podívejte se na to, na ten článek, máte to tam, La Lune Negra, na Aeronetu si to vyhledejte, ten článek. To je síla a tím je to dané. To znamená, že jestliže i piráti jsou zaháčkovaní, tak se nemůžete divit, že i SPD jsou zaháčkováni. Nemůžete se divit, že i ostatní strany. Kdo tam není zaháčkovaný, no to jsou evidentně komunisti. Ti to mají konceptuálně dané. To znamená, marxismus, ten končí. Bude nahrazen neomarxismem. Oni tudíž jsou ve stejné pozici, oni jsou ve pozici poražených. Světoideologické řízení marxismu bylo poraženo a oni už je nezajímají. Oni jsou ve stejné pozici jako ti šlechtici. Jako Karel Schwarzenberg řekl, já už si můžu hlasovat, o čem chci a jak chci a proti komu chci. Komunisté jsou ve stejné pozici. To je ta tragédie. Takže takhle bych to ukončil, no a pustíme se do dalšího tématu. Vymyslíš tohle? Vladimír Putin vyhrál pomocí proruské agentury Aeronet a jejich videí české Romy z Velké Británie. Romy z České Británie. Stěžoval si v rozhovoru pro iDnes ředitel české školy v britském Leedsu. Skupina ilegálních dopravců prý využila články Aeronetu k vystrašení Romů a k jejich návratu zpátky do České republiky. Ředitel školy se ptá, jaký zájem má proruská agentura na destabilizaci setrvání Romů ve Velké Británii. Jistě to prý sleduje nějaký účel. Bizarní rozhovor de facto odhaluje, že zastěhováním Romů zpátky do České republiky nemůže Brexit, ale může za to Aeronet, že už ovlivňuje i migrační toky nebo vlny etnických skupin v Evropě. Ten článek si samozřejmě můžeme přečíst na Aeronetu, je to opravdu legrace, tady není třeba rozvádět, ale já bych se spíš pozastavil nad tím, VK, myslím, že spousta Čechů a Slováků by vám byla velmi neskonale vděčná, kdybyste cikány pomocí dalších článků, série článků zahnali zpátky do Velké Británie. Myslím, že příspěvky na Aeronet by se vám minimálně zdvojnásobily. Jak by lidé ten svůj vděk projevili? Nechystáš pro anglickou cikánskou šlechtu nějaké zase další články? To je v ironické rovině, samozřejmě. Já se můžu psát články, já nevěřím tomu, že by nás příliš mnoho spoluobčanů této skupiny vůbec četlo. Ale to je samozřejmě nesmysl, ale já tomu rozumím. Pan Kostečka, Tomáš Kostečka jako ředitel oné jazykové školy Comenium nebo Comenius v Leedsu, britském Leedsu, samozřejmě zřejmě z největší pravděpodobností přijde o dotace. Britské dotace jsou závislé na počtu studentů. A jestliže romské rodiny odcházejí, ať už z jakéhokoliv důvodu, to je úplně jedno, tak zkrátka on přijde o dotace. A najít toho viníka, toho procesu, no, jaký je to proces? No, ten proces je přece logický. Pokud sledujete v
britský tisk a minimálně na internetu, tak jste určitě zaregistrovali už před rokem a půl, no to už skoro dva roky, když Theresa May prosadila, oznámila tu změnu těch sociálních zákonů, které zpřísňují výplaty sociálních dávek v tom takzvaném předbrexitovém nebo v rámci Brexitu, v tom výstupním vlastně období, kdy budou muset všichni ti, kteří zůstanou na území Velké Británie, splňovat další podmínky k tomu, aby měli nároky na sociální dávky, které v době členství Velké Británie byly pro všechny přistěhovalce automatické, ale po vystoupení z EU už automatické nebudou. Musí být podmíněny mnoha věcmi, jako je zaměstnání, zdokladování příjmu a tak dále a tak dále. To znamená věci, které mnoho těchto, řekněme, občanů nebo romského obyvatelstva nebo tamních vlastně migrantů v podstatě nesplňuje a nikdy ani splnit nemůže. Tak co jim zbývá? No tak jedině se vrátit do České republiky, kde nějaké ty dávky určitě dostanou. A to je ten důsledek, to je všechno. No a oni si musí najít někde nějakou oběť, nějakého obětního beránka. To znamená, na koho to svedou. To znamená, britská vláda, nebo řeknou, naši, nevěřím tomu, chápete, že by pan Kostečka řekl jako ředitel školy, moji studenti nebo rodiny, děti, které chodí do mojí školy, tak odjíždějí z Velké Británie, vrací se zpátky do České republiky a na Slovensko kvůli tomu, že tady už nemají možnost pobírat dávky. No tak jasně, že to neřekne. No tak musí najít jiný důvod. Že kvůli čemu jinému odjíždějí. No to něco si najde. No ten zlý Aeronet napsal něco. A co? No on nenapsal vůbec nic. On se provinil tím, že vyrobil video. No, vyrobil. Jak jsme ho vyrobili? No to nebyla výroba videa, my jsme nic nevyrobili. Já jsem jenom otitulkoval do češtiny dvě videa, respektive tři videa z Velké Británie. Video s Mattem Hancockem jako ministra zdravotnictví, který mluvil o certifikátech covidových, že bude třeba pro lidi, kteří budou chtít jít zpátky do práce, aby měli covidové certifikáty. Pak tam bylo druhé video ze zahajovacího ceremoniálu olympijských her v Londýně v roce 2012, kde jsou symboly, které předpovídají covidovou krizi. No a třetí video, to bylo vystoupení šéfa krizového managementu Světové zdravotnické organizace, který hovořil o tom, že je třeba chodit do jednotlivých rodin a hledat tam nakažené lidi koronavirem, protože jedině tak lze tu krizi koronavirovou zastavit. A následně tam je ještě část videa z projevu královny, která říká, že lidé se musí smířit s tím, že v době krize dojde k rozdělení rodin, že děti budou odsunuty, protože rodiče jsou nemocní koronavirem, ale že se brzy zase shledají, jako to bylo za druhé světové války. To znamená, tohleto video, že asi prý romské spoluobčany vyděsilo a dali se na útěk z Velké Británie. Dámy a pánové, to je takový blábol neuvěřitelný, že tohleto bych nečekal ani od malého dítěte, ale zkrátka, kdo chce psa být, najde si hůl a zkrátka, když je třeba něco zdůvodně, řekne se Aeron. To znamená, jako je Rusko, kdo může za to, že prší Rusko. Neprší Rusko. A nebo koronavirus. Přesně tak. Nebo někdo někde hackersky napadl nějaký počítač nějaké nemocnice. Kdo za to může? Rusko. To znamená, tohleto to mají Rusové, no a když jde o, já nevím, procesy, které se týkají, já nevím, exodu romských spoluobčanů, tak oni řeknou, kdo za to může, no to nejsou sociální dávky, které jsou zpřísněny už rok a půl a budou ještě více po odchodu Velké Británie, po tom dokončení toho odchodu budou ještě více zpřísněny sociální dávky, tak to není kvůli tomu, ne, je to kvůli tomu, že Aeronet otitulkoval tři videa. Takže, dámy a pánové,
to nemá řešení, to jenom je také jako pro zábavu, abyste jenom byli informováni o tom, jakým způsobem se dá ovlivňovat migrační vlna. Podle nich tedy stačí otitulkovat dvě videa britské BBC, nebo tři videa, otitulkovat, co tam říkají daní politici a protagonisté, dát tam české titulky a tím nastartujete migrační vlnu Romů z Británie zpátky do České republiky. No pokud je to takhle jednoduché, no tak to je návod, samozřejmě. To je návod pro procesy masového davového řízení. To znamená, to si u nás potom někdo může objednat kampaně, nám napíše, udělejte nám kampaň, my potřebujeme, abyste někoho dostali od někud, a co to zaplatíme, tak to by asi bylo velice vítané, že to by všichni manažeři různých kampaní, to by stály fronty, aby Aeronet jim zpracoval nějaká videa. Samozřejmě, že tohle to je všechno hoax, to jsou všechno dezinformace, prosím vás, protože je jasné, že Brexit, jestli někoho nejvíce poškodí, tak jsou to čerpači sociálních dávek ve Velké Británii. To jsou ti, kteří nejvíce pocítí Brexit, to znamená vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Ti to pocítí úplně jako první, protože tam se to bude potom řídit čistě jenom těmi britskými zákony, které vůbec k Britům nejsou nijak milostivé. Velké Británii nikdy nebyla velká, silná, záchranná sociální síť. Dělníci a horníci v 80. letech, kteří válčili s Margaret Thatcher kvůli jejím škrtům a omezování, byly velké demonstrace, velké stávky, především právě v těch hornických regionech, jako byl Leeds mimochodem a všechny další průmyslové a Liverpool a další, tak ty obrovské demonstrace, které tam byly, tak jenom ukazovaly, že sociální situace v Velké Británii nebyla nijak vůbec štědrá a to se nezměnilo. To znamená, to, že se tam rozdávaly dávky kvůli členství a onomu systému v Schengenu, toho volného pohybu, to znamená, za všechno bylo vděčeno Schengenu. Ten Schengen povolil volný pohyb pracovních sil přes hranic. Schengen. To znamená, spuštění Schengenu spustilo onu pohádkovou éru onoho přívalu těch migrantů z východních zemí do Velké Británie, kteří si potom tam otevřeli dávkový biznis na své děti především a na své bydlení a tak dále, tak dále. S Brexitem tohle logicky končí. Takže takhle bych to uzavřel, no a pustíme se do dalšího tématu. Skupina 18 největších amerických globalizovaných korporací poskytne Black Lives Matter více jak 1,6 miliardy dolarů na podporu demonstrací a změn ve společenském životě ve Spojených státech. Černošská nadace koordinující registrace příspěvků s tím není spokojená. Není to prý dost vzhledem k úhrným ziskům těchto korporací za minulý rok. Loni prý tyto korporace vydělaly v souhrnu 400 miliard dolarů a pouhých 1,6 miliardy pro Černochy působí prý jako odpustek, nikoliv jako upřímný dar. Bezpečnostní krize ve Spojených státech se nebezpečně začíná podobat vojenskému cvičení Jade Helm 2015 před 5 lety. Prostě přidrzlost Černochů už asi nezná mezí. Tohle si myslím, že je taková pověstná kapka v poháru, kdy si hodně lidí uvědomilo v podstatě nebetečnou drzost těchto organizací. Ano, samozřejmě, protože oni pouze využívají toho, že jsou součástí nástroje, to znamená nasunování globalizačních prvků do Spojených států. To znamená, ulice, americká ulice hoří a černoši se stávají nástrojem onoho poklekávání bílého obyvatelstva. To vidíte, jak oni tam vždycky klečí. Donald Trump to kritizuje, že se mu nelíbí, že vždycky ty hráči amerického fotbalu, když zahajují zápas, takže si nejdřív pokleknou, jakože Black Lives Matter a další, prostě takové ty, jakože, že nebude to sledovat, protože to odmítá. Ano, samozřejmě, on to odmítá, protože to je symbol onoho pokleknutí před domem Sion. To znamená, černoši pouze rozvrací v úvozovkách pouze americkou republiku. No,
to je zkrátka vnitřní chirurgický proces, který tam byl nastartován zhruba se stoletým zpožděním, protože to samé proběhlo v carském Rusku v roce 1917, to znamená rozbíjení národního systému řízení. A Trump nemůže proti tomu dělat vůbec nic. To znamená, on by měl nějaké pravomoci, ale sami vidíte, že prostě armádu nikam nevyšle. Je to hlavně kvůli tomu, že ví, co by to způsobilo na startování občanské války a nechce riskovat nějaké komplikace před podzimními prezidentskými volbami. To se velice blíží, protože to už jsou jenom nějaké 4 měsíce volebních kampaní a potom už budou volby, půjde se k volebním urnám. Takže po dobu těch 4 měsíců on to chce všechno nechat jakoby v klidu, to znamená, aby se jakoby ty ulice nějak vybouřily, ale ne, ty peníze jsou zkrátka připraveny. Globalčiky nachystali tyhle ty obrovské sumy, to znamená 1,6 miliardy dolarů na hnutí Black Lives Matter a těch 1,6 miliardy vystačí, to upozorňuji, vystačí na ty 4 měsíce bohatě. Vystačí k tomu, aby mohly ty hořící ulice do listopadu pokračovat. A pokud Trump nebude schopen s těmi ulicemi něco do listopadu udělat, nebude zvolen prezidentem. Protože to bude potom znamenat, že je neschopný zajistit pořádek ve Spojených státech. Američané mu to nebudou tolerovat. A teď nemyslím voliče demokratů, ale myslím jeho vlastní volič. To je ten hlavní symbol rozvrácení systému řízení. To znamená, ve chvíli, kdy prezident si neumí udělat ve vlastní zemi pořádek, nemá tu roli onoho strongmana, tak nemá tu důvěru. Amerika je postavená na zbraní. Především republikánská strana, Národní střelecká asociace, NRA, prostě chce nějakého kovboje do čela americké republiky. A pokud Trump bude válčit jenom na Twitteru, moc toho nevybojuje. A proč Donald Trump vlastně váhá pořád s vysláním těch vojáků, které stahuje z Evropy mimochodem? Já jsem o tom psal článek a to není žádné tajemství, protože ve Spojených státech je ten systém řízení rozdělený velice ostře mezi jednotlivé státy, které mají své vlastní kongresy, státní kapitoly v hlavních městech jednotlivých amerických států. A potom je řízení federální. To znamená, kdyby on vyslal federální armádu do těch rozvrácených měst, které jsou součástí demokratických států, to znamená součástí států, kde vládnou demokratičtí guvernéři, tak by vyvolal občanskou válku. Protože guvernéři už prohlásili, že pokud to Trump udělá, guvernéři vyšlou proti Trumpovým vojskům, proti federální armádě svoji národní gardu. Tím by byla zažehnuta občanská válka. To znamená, to nemá řešení. A Spojené státy už si jednou střihly občanskou válku, trvala 4 roky, a je velice snadné ji znovu nastartovat. V téhleté situaci chybným krokem prezidenta, který by v podstatě proti sobě postavil americkou federální armádu a národní gardy jednotlivých států. Protože ti demokrati, kteří jsou u moci, vědí, že nemají šanci porazit Donalda Trumpa s tím hadrovým panáčkem Joem Bidenem, kterého tam mají za normální situace. Normálního politického stavu, ale za výjimečného stavu, když hoří ulice a hrozí rozpady systému, tak ano. Demokrati mají šanci ho porazit, protože nikdo nebude chtít volit slabého prezidenta Trumpa, který po dobu půl roku si neuměl poradit s udušením pouličních nepokojů, které zasáhly celé Spojené státy. To znamená, to je kalkul. Je to kalkul ze strany demokratické strany, že tyto nepokoje budou použity na nezvolení Donalda Trumpa. To je ten hlavní kalkul a ta reakce, která by jako se přímo nabízela použití armády,
by byla pro Trumpa úplně ta nejhorší, protože by došlo k vypuknutí občanské války. On by poslal proti sobě federální vojáky a proti němu celou demokratickou stranu a jejich guvernéry a jejich národní gardy. To znamená, ano, a on je do toho velice pošťuchován. Oni ho provokují, aby to udělal. Pošťuchujou, chtějí ho do toho pošťuchnout. Samozřejmě, že chabat mu to nedovolí. Protože oni nejsou debilové. Kdyby věděli, že by ztratili kontrolu nad procesy řízení. Protože ve válce, pozor, ve válce rozhodují generálo. To je ten, asi to hlavní, já si myslím, že znovu se zopakujeme. Kde Židé kontrolují procesy řízení? Od jedničky do pětky, dámy a pánové. To znamená od té nejvyšší priority, od té světově vzdělávací, můžeme říkat první prioritě klidně konceptuální, až po tu pátou chemicko-biologickou. To kompletně všechno kontrolují židozednářské procesy řízení. Kompletně od jedničky do pětky, ale tu šestou prioritu, válečnou, na globální úrovni ovládá pouze Sovětský svaz, nebo můžeme říkat Rusko, které svoji státnost má založenou na vojenských obětech svého obyvatelstva na vítězstvích. De facto to samé můžeme říct o Spojených státech, když vznikala Americká republika, válka s Velkou Británií. Takže tam také, ano. Ale tam nemají kontrolu židozednářské procesy řízení. Protože tam rozhodují generálové. Generálové, kteří jsou gojové. To je zase jedna věc, o které se hovořilo už dříve v onom pořadu s Ronem Paulem. Ron Paul měl povídání, a to už je zpátky, možná tak 4 roky, na Infowars s Alexem Jonesem. A to mě zaujalo, protože on řekl, že má jako spoustu, jako prostě přátel, jako Jewish friends, jako židovských přátel, že má spoustu, ale nikdo z nich není generál. Že tam nejsou žádní prostě židovští generálové, že nejsou. A když potom začnete pátrat, tak zjistíte, že to je neuvěřitelná zvláštnost. Někomu se to zdá jako zvláštnost. Proč? No oni nekontrolují šestou prioritu. A proč? Protože tam se všichni zamažou od krve. Komplet. Všichni. A to oni nechtějí. Oni nechtějí mít krev na rukou. Na to oni mají goj. A jejich gojské generály, kteří veženou a vženou gojské národy do válek proti sobě. A nebo politické strany proti sobě a tak dále. Ale oni nechtějí mít s tímto nic společného. Proto to je velice zvláštní, pro někoho samozřejmě velice zvláštní, ale nikde neexistuje žádný. Samozřejmě s výjimkou, pozor, aby jsme to řekli, izraelská armáda je něco jiného, tam vznikla za účelem ochrany a obrany Izraela a Jeruzaléma. To je pozor, to je jiný koncept. Ale mluvíme o jednotlivých státech gojů, nebo takzvaně, jestli někdo myslí, že jsou to gojské národy. Tam skutečně všechny tyto válečné a vojenské procesy řídí pouze gojští generál. Protože to jsou ti, kteří si nejvíce zamazávají ruce od krve. Z rozpoutávání, ne z rozpoutávání, ale z vedení těch krvavých válek. Protože rozpoutávají je politici, to znamená ti, kteří jsou kontrolováni, kteří jsou financováni. To jsou pozor, to jsou vyšší procesy řízení, tam jsou ony židozednářské procesy. Tam jsou přímo přítomné, jako jo. To znamená to rozhodování, že se rozhodovalo o vtrhnutí do Iráku, že to byla celá plejáda amerických politiků s židovským původem okolo George Bushe, kteří o tom rozhodovali různě prostě finančníci, bankéři a tak dále, a tak dále. To znamená, tam se, ano, tam se to o tom rozhoduje, tam oni všude jsou, ale samotné operace už pouze řídí gojští generál. To znamená, oni, ano, oni si, tito generálové, už pení ruce v těch řízených válkách.
No a to je taková ta zajímavost, která je de facto jakoby na závěr našeho povídání druhé hodiny. Máme 21 hodin, takže bychom si dali nějakých 7 minut zase přestávku, Vítku, no a potom bychom se pustili do našich telefonických posluchačů. Určitě. Já se tak trošku stáhnu do pozadí, budu lehce za bukem, samozřejmě tady budu, ale Helenka bude manažovat procesy, nikoli procesy řízení, ale procesy telefonů, a pustíme se potom do našich posluchačů. Takže Helenko, dáme si pauzu. Ano. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik písnička, a pokud je v tuto chvíli vše připraveno, tak máme na telefonní lince první volající. Může se ptát? No zdravím VK, zdravím Vítka, Helenku, to jsem zase já, Peťa Zlatá. Bečka nás sleduje, tak možná tam udělali nějakou ašipku. Já mám dotaz, prosím, a docela aktuální. Jak jste říkal na začátku, pane VK, když nikdo neporazí Andrejka, jako neporazí Donalda Trumpa, jak jste říkal, tak co se stane po tom plánovaném setkání se Sorošem, jestli o tom víte, v tom srpnu 24 až 29, 8 v Praze nebo někde v Česku, v České republice, se mají setkat i s Čaputovou, s Matovičem, Hamáčkem a spolu. Ohledně přijímání Krymy grantů. To je ještě horší, než jsme čekali. Potom asi mu klesne teda úplně všechno. Jestli to vyleze na povrch, nebo já nevím. Tak fajn. Díky, Peťo, za dotaz, měj se hezky. Děkujeme. Véka, já nevím, v rámci bezpečnostních rizik, v rámci těch 27 připojených lidí, neměli bychom skračovat, dát písničku a spojit se znovu, protože to není normální, 27 lidí. To není to normální, ale právě tady jako nejsou ty hovory nikde vidět, jenom mi to tady píše communication congestion detected, please wait. Tak ani nevím, jestli slyšíte. No, slyšíme se normálně, ano, slyšíme se. Když jsme se tě právě ptali, jestli tady jsi, ty jsi neodpověděl, proto jsme hráli ještě další písničku, jo? Zase nějaké možná Five Eyes nebo něco takového podobného se snaží kontrolovat, nevíme. Já odpovím na ten dotaz. Dobře. Podle toho. Jenom chci říct, že to, co bude takhle, občané si volí to, co chtějí, to znamená to, co je oslovuje. A mluvili jsme o tom v první hodině. Davoelitářské procesy řízení znamenají, že lidé chtějí toho, kdo je v elitě, to znamená, kdo vyčnívá v té dané parte. A je úplně jedno, jakou politiku strany dělají. Typickým příkladem byl koronavirus. Jak teď paní nebo slečna řekla, že Andrejko, že toto a toto udělá a sejde se s paní Čaputovou a se Sérešem a s dalšími, že to bude konec, že ztratí popularitu. A to není pravda. Co udělal Andrejko? Zavřel živnostníky, zavřel firmy v rámci koronavirové krize, všechno bylo zavřené. Zavřené hospody, zavřené restaurace. A jaký je efekt? Výsledný efekt. Mohutné posílení hnutí ANO na 33%. Čeští občané to ocenili. A tím je to dané. Chápete? Mluvili jsme o tom v první hodině. Kdyby se jednalo o politickou sebevraždu, tak ano, byl by to konec toho politika. Setkání se Sorošem, o krymigrantech, velké setkávání a tak dále. Ano, v tom případě, ale tady ne. Tady v tom případě mluvíme pouze o konceptuální sebevraždě lidí, kteří uvažují logicky a nejsou řízeni davoelitářskými procesy řízení v politice. A to se týká jen 15% obyvatelstva. Rozumějí alternativy, rozumějí těch, kteří mají konceptuální uvažování, konceptuální gramotnost. Proto je to konceptuální sebevražda u těchto chucpe procesů, které předvádí SPD.
Tomio Okamura, Andrej Babiš, všechny tady ty systémové strany, které v podstatě zkouší, co si nechají ti ovčané ještě dovolit. Tady máš hadr na hubu a ty ukradneš 16 tablet čokolády a půjdeš na 2,5 roku do vězení na delší dobu než migrant, který znásilní nezletilou dívku Litoměřic. A budeš držet hubu a krok a budeš nás milovat a budeš nás volit, neboť ty nás miluješ, ty nás, my jsme pro tebe Bůh. No a tak to funguje u davo elitářských procesů řízení. To znamená, ten DAF nevolí jednotlivé koncepty a kádry, neposuzuje tu politickou stranu podle těch přešlapů nebo úspěchů, ne, ne, ne. Posuzuje podle toho kádra, který vyčnívá. Podle té lampy, toho světlonoše, který v té tmě drží tu lampu. To je ten éter. To je on, kdo přitahuje ty můry v té temnotě a jdou za ním. To jsou davo elita, nebo ony klasické davo elitářské procesy řízení. Takže já bych chtěl paní jenom upozornit, že ne, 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 ne. Nebude to žádný konec nějaké podpory, vůbec ne. Na tom vůbec nezáleží. Protože ty strany se neřídí, jenom to dokončím, ty strany se neřídí kvalitou své práce, ale pouze svými davoelitářskými modlami, které jsou v čelech těchto stran a hnutí. V okamžiku, kdy tam nejsou, strana končí. I kdyby měla sebelepší volební program, i kdyby měla sebelepší zásluhy a práce odvedené v rámci vlády, jestliže vedoucí čelní figura, jestliže lampa té figury zhasne, konec. Ten DAF přestane tu figuru následovat. Jakmile zhasne lampa světlonoše. No, takhle bych to tedy zpřipodobnil nebo zdůvodnil, no a pustíme se do dalšího volající. Ano, další volající je z Mexika. Můžete se ptát, jste ve vysílání. Zdravím vás, dobrý den. Mám z Mexika, jmenuji se Roman. Je tady více než 3 roky a pozoruju, sleduju dění v celém světě. A mám jenom jeden dotaz v podstatě. Jedná se o to, že když to tak vidím, všechny ty souvislosti, ekonomika, nedozvědářský procesy, tak se domnívám, a zároveň stal odpověď pana VK za tuhle otázku, domnívám se, že existují nějaký přírodní zákony a podle mě není možné zabránit katastrofy, a to je válečný konflikt. Ať už bude kdekoliv, ale myslím si, že ani dosatí tenhle procesu nedokážu zabránit. Zajímavý odpověď pana VK. Děkuji. Děkujeme za otázku, naslyšenou. Taky zdravíme do Mexika. Děkuju. Já děkuju. Ano, ano, je to tak, je to tak. A tady teď si musíme říct jednu důležitou věc. Vezme ovečka někdy do ruky pěchotní kulomet a jde a vydá se postřílet vlky? Kontrolní otázka. Ne, nikdy. A proč? No protože to je přece stupidní, to je neuvěřitelná představa, to se nikdy nestane. Takže jak vznikají války? Války vznikají tak, že konceptuálně ukotvení kádři řeknou, jděte, vezměte zbraně a střílejte. For the cause. Za nějakým účelem, to znamená za nějakou věc. Takže nevěřte na spontánně vypuknuvší války. Války nevypukávají spontánním způsobem. Jsou vždycky dokonale naplánované jako proces nějakého cíle. To znamená, stejně jako první světová válka, druhá světová a tak dále, a tak dále. Všechny jsou součástí nějakého účelu. Válka má za úkol nastartovat kola zbrojního průmyslu, který upadá v době mírových procesů, to znamená vojensko-průmyslový komplex, jako Spojené státy neustále potřebují války, aby se mohla točit kola amerického vojensko-průmyslového komplexu. A nebo jsou to jiné příčiny. Velká válka má zrezetovat světovou ekonomiku, aby došlo ke zničení infrastruktury,
zničení domů, silnic, takzvaného blahobytu a aby došlo k restartu a k resetu světové ekonomiky. Aby znovu mohl být nastartován odzdola od zlikvidovaného území nový ekonomický a uvozovkách nekonečný růst, který samozřejmě má konečnost, má limitu a zase aby trval nějaký 60, 70, 80 let. To znamená znovu velký reset. A ano, válka je nejrychlejším způsobem k dosažení onoho velkého resetu. To je ta hrozba, samozřejmě. Ve Spojených státech to přesně vidíme, mluvili jsme o tom. Snaha o vyprovokování chasického prezidenta k tomu, aby mu to takzvaně uklouzlo. Aby dal ten příkaz k nasazení té armády. To je přesně to, co oni chtějí, sionisté. To znamená vyprovokování občanské války ve Spojených státech, která by... To by byla jedna z nejděsivějších válek vůbec. V Americe je tolik zbraní mezi obyvatelstvem. To by byla nejděsivější hřežba, jakou povrch této planety kdy poznal. To znamená for the cause, za nějakým účelem vyvolání války. Nikoliv, ale spontánní. Kdybyste věřili na spontánní války, tak byste museli věřit, že i demonstrace v ulicích v Americe jsou spontánní za jejich účel for the cause, jako je Black Lives Matter, Nadirs. Prostě to je všechno na jedné linii zorchestrováno architekty, kteří se snaží přivést Americkou republiku k rozvratu a k rozpadu a to i a zejména pomocí řízení na šesté prioritě, kterou ovšem v té ulici obstarají a kontrolní otázka, kdo? Černoši? Ne. Bílí, tupí, sojoví, kojové na straně jedné a američtí, tupí, bílí, kovbojové s kulovnicemi, se samopaly na straně druhé. To znamená Republicans against all others. To znamená republikáni proti všem ostatním. Proti všem těm sojovým všem těm kádrům, které tam má George Sereš v těch ulicích a proti těm antifám a tak dále. To znamená vypuknutí občanské války. Je to úplně jako na talíř. Doslova. A oni šťouchají do toho Trumpa, aby to udělal, aby se k tomu odhodlal. No samozřejmě, že on by to udělal dávno, ale Kushner mu to zakazuje, protože jeho zeťák, že kádr zasvěcený, tam kompletně všechno řídí ty procesy, samozřejmě, že on je členem Chabadu Lubavitch, Port of Washington, to znamená, že velkým členem má i tam nějaké zapojení na ty zednářské kluby, takže to je taková ta zákulisní figura, já bych mu řekl, americká forma Rasputina je role Jareda Kushnera, ale proto jenom pánovi řeknu, že ano, samozřejmě, že to hrozí přerůst ve válku, ale nikoli v indukovanou válku, která by jako samovolně vypukla z rozhodnutí nebo takzvaného naštvání lidí. To ne, to vůbec. Naštvání lidí je proces, který proběhne u jednoho člověka, který se sejde s druhým kamarádem a ve dvou lidech jdou vystřílet třeba restauraci nebo svého zaměstnavatele, protože je vyhodil a tak dále. To je indukované ze zdola, ale tím se neřídí procesy řízení v ulici. Street control je úplně specifická věc, kterou studují tajné služby, to znamená, jakým způsobem ovládat davy. Davové řízení je velice sofistikované, to znamená, to nevzniká nikdy indukovanou cestou, nikdy. To jsou vysoce řízené, ze zhora řízené procesy řízení, takzvané davové procesy v ulici, rozbíjení, nasměrovávání davů, kam mají jít, co mají volat, jaká hesla pomocí vysílaček, všechno je kontrolováno, řízeno. Konec konců, kam chcete chodit? Se podívejte na 17. listopad 89, kdo zařídil revoluci? No, estébáci,
No, pan důstojník Zivčák, který si zahrál zabitého studenta Šmída vysílačkama, kontroloval STBáci, že už jdou studenti, tady to zablokujeme, tady to zinscenujeme a tak dále. To znamená, to bylo všechno kontrolované, organizované. Takže to není jenom ve Spojených státech, to byla i sametovka, to byly všechny revoluce, Majdán, krásná ukázka řízení ze zahraničí, státního převratu na Ukrajině. Přesně tak, takže jo. To nikdy, ta spontánnost, jenom chci říct, že ta spontánnost je indukována vždycky jenom u jednotlivců. Jednotlivec se naštve, řekne, beru zbraň, jdu to tam vystřílet. To znamená, u jednotlivce ano, u dvou kamarádů maximálně, ale u tří, u pěti, u dvaceti, tam už ne. Tam už musí být organizátor, který a cokoliv je, pozor, cokoliv je organizováno, už nevychází ze zdola. To už není indukováno ze zdola. To je proces takzvaného svrchního řízení ze zhora. To je organizováno někým ze zhora, financováno někým ze zhora. Jo, takhle, abychom se rozuměli. Další telefon, další otázka. Hezký večer, můžete se ptát. No, hezký večer, hoši, tak ještě jednou, jo. Teď je zlata. Já ještě mám k tomu, proč teda Andrejko se chce potkat se Sorošem. A další věc ještě, kdy to bude, no, kdy to bude lepší. Tak, díky za dotaz. Děkujeme. Děkuji za dotaz, že se setkat, no tak samozřejmě, když se o tom hovoří pořád přijímání migrantů a jak to prostě naroubovat a Andrej Babiš, pokud, já nevím, sledujete česká média, má zase problém. Zase už ho řeší Evropská komise, vy to nesledujete, jak ho řeší Evropský parlament, budou proti němu přijímat usnesení v Evropském parlamentu. Vítku, slyšel jsi to? Viděl jsi to? To jsem nezaznamenal, VK, tohle. No, to je zajímavé. Je kvůli němu velké řízení v Evropském parlamentu, takže tlačí na něho. To je přípravná kanonáda, dámy a pánové, před tím srpnovým setkáním. Ty budeš poslouchat, ty to nějak uděláš s těma migrantama, jinak budeš mít obrovský problémy, mu řeknou. No to je klasika. Jako si myslíte, že když se houká do holubníku, že se tím projevuje náklonost manželce, která vaří u plotny knedlíky? Přece o něčem úplně jiným. To je proces vysílání signálů, symbolů, že hele, my ti tady dáváme teď pořádně čočku, ty se na to podívej, takhle to dopadne, my proti tobě půjdeme a když nezačneš prostě hrát tu naši galergiovskou notu, tak půjdeš od válu, kompletně, my tě zničíme s těma všema agrofertama. Takže znovu, já jenom chci říct, že to nemá nic společného s voliči. Voliči vždycky volí tu nějakou konceptuální figuru, která tam vyčnívá úplně nejvíc. A oni, když mu tady to udělají, on dokonce bude ještě za mučedníka, bude martýr a jako martýr prostě bude mít ještě více volebních preferencí. Nakonec v České republice. Oni po něm jdou, se řekne. Oni, víte, a to je to chucpe. Oni po něm skutečně opravdu jdou, čímž si Babiš získá další sympatie voličů v České republice. To je úplně to kardinální chucpe, který je skoro jako nepokopitelný, konceptuálně nepokopitelný, ale ono je naprosto logický k charakteru myšlení a uvažování davoelitářských systémů. To znamená, my tam máme nějakou tu modlu, a teď oni na ně útočí, no to je strašný, my ji musíme podpořit. A tohle to si uvědomí mnoho lidí, i kteří normálně se považují za konceptuálně gramotné. To je potom zase další problém. Takže ano, oni přijedou, oni mu řeknou kvóty. Kvóty, nějak to zařiď. No a bude se tlačit, že? Bude se tlačit silně, bude se odporovat silně, A on to ustojí nějakým způsobem, bude se snažit to ustát do příštích voleb. Příští rok na podzim, že to je dlouhá doba samozřejmě. Takže nakonec to může skončit tak, že on řekne, já do toho nepůjdu,
ať do toho jde prostě někdo jiný a přehodí to na nějakou jinou figuru. Pověří tím nějakého svého ministra, který za to potom ponese zodpovědnost. To je jeden z možných konceptů. To znamená, řekne Petříčkovi z ČSSD, hele, ty tam pojedeš do toho Bruselu a ty to velmi rád podepíšeš, no a já to odmítnu. Já s tím nebudu souhlasit. Vyvolá se krize a ty potom odstoupíš a my tě potom posuneme jako odškodné, bolestné do Bruselu na nějakou pozici. Na tě zajistíme. Chápete? Neuvidíte, já říkám, neuvidíte Andreje Babiše, že by hlasoval pro nějakou migraci. On to prostě přesune na někoho jiného. Kdo to udělá za něj? Na koho se potom svalí ta vina za to, že to proběhlo? Protože kdyby to Andrej Babiš udělal otevřeně, tak skončí samozřejmě. To on nikdy neudělá. On je velice inteligentní a nikdy by se nedostal tam, kde je, ani v podnikatelské rovině by neudělal prostě takový biznis, kdyby nebyl kádrem a neuměl tady ty procesy řízení, procesy zvládat. Takže to je, myslím si, to hlavní zásadní a proto vůbec se na to nedívejte z toho pohledu, jestli něco Andrej Babiš prostě podepíše, nepodepíše. On to nepodepíše, on to odmítne, ale udělá to někdo za něj. Někdo z vlády podepíše a ti to bude prostě dané. Máme dalšího posluchače, Helenko. Ano, máme dalšího volajícího. Můžete se ptát, hezký večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Slyšíte mě? Ano. Mě by zajímalo, chtěl bych se zeptat pana VK, proč se budují sítě rychlého internetu současně na zemi, to je 5G, a současně ve vzduchu, to je Elon Musk. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme také za otázku, taky naslyšenou. Tak VK. Starlink, Elon Musk, SpaceX. A Starlink, jsme o tom psali na internetu, na aeronetu. Tohle to je klasika, protože ta síť, celosvětová síť v podstatě má přenést tu vnitřní lokální konektivitu na oběžnou dráhu, a to znamená zajistit celoplanetární funkčnost 5G technologie. To jsou dvě oddělené věci. To není duplicita. Pozor. Aby si někdo nemyslel, že tady budou nějaké vysílače okolo nás, tak proč ještě Musk chce ještě nějaké satelitní? To je nepochopení toho konceptu, co to vlastně vůbec 5G síť celosvětová má znamenat. To je právě to, že ty vysílače, které budou u jednotlivých domů, baráků, vevnitř baráků. To jsou lokální spojení, která se můžou spojovat mezi sebou, v rámci státu, mezi sebou a tak dále, tak dále, tak dále, tak dále. Ale co, když se chcete přes to spojení, zařízení spojit s americkou tajnou službou v Langley v CIA nebo s NSA v Maryland a data, která tam poběží. Nebo se chcete připojit s někým v Hongkongu, nebo v Pekingu, nebo v Sydney. Jak to tam dostanete, ten signál? No, to už je problém. Takže od toho právě musí být celoplanetární 5G síť, která to bude pokrývat z nízké oběžné dráhy. To je těch nějakých 14 000 satelitů, které pokryjou celou oblohu, kompletně celou zeměkouli, 14 000 jich má být, vytvoří grid, to znamená síť, která bude komunikovat s těmi přenosovými velkými základnami, které budou napojeny na ty pozemní lokální základny a dále. To znamená na ty lokální jednotlivá pojítka, která budou v jednotlivých lokacích a aglomeracích. Takže to je ono zasíťování celé planety tou 5G technologií. Proto je to takový velký, jak mi tomu říkají, big deal. Taková velká věc je to právě z toho důvodu, že je to první technologie, která má být celoplanetární. To znamená zastřešená celoplanetárním komunikačním systémem. Do dnešní doby to tak neplatilo. To znamená i ty 4G sítě,
byly lokální. To znamená, měli jste 4G síť na území, já nevím, republiky, kousek jste přijeli přes hranice a síť už nebyla. Konec, ztracený signál. A najednou jste přijeli a zase jiný signál, taky 4G, ale už úplně jiného operátora z jiné země, z jiného státu, někdo úplně jiný. Roamingové poplatky a problematika s propojováním a zahlcení sítě a tak dále, a tak dále. Znamená, to nemá řešení, nebo nemělo to konceptuálně řešení. Ale ta 5G síť, to je univerzál a navíc je škálovatelná. To znamená, dá se rozšiřovat nejenom do šířky, ale i do výšky. A tou výškou je myšlená nízká oběžná dráha. V tom vlastně je ta technologie. No, takže takhle bych vysvětlila, pustíme dalšího volejce. Já bych jenom ještě předtím velmi krátce nadnesl, že v pondělí budeme vysílat speciál, protože v pětici českých měst vzniká právě 5G technologie, pilotní projekt, který má za cíl spuštění experimentálního provozu. Jedná se o Plzeň, Karlovy Vary, Bílinu, Ústí nad Labem a Blansko Jeseník. Nicméně v pondělí budeme právě vysílat pořad, který bude vysvětlovat. V podstatě přivítáme i lidi, kteří jsou iniciátory peticí a různých osvětových programů právě v těch městech, kteří se bouří proti zavádění 5G technologie, protože podle nových informací je v části vnitřní Prahy, širší vnitřní Prahy, Nového Města a tak dále, i v Kolíně zaváděna také 5G technologie, takže v pondělí od 19 hodin nezapomeňte, bude speciální pořad, protože Češi se velmi bouří v mnoha městech proti zavádění 5G technologie, to za prvé, a za druhé velmi krátce mocní tohoto světa, když hovoří o propojení pozemní a satelitní komunikace v rámci 5G, tak tam vidí právě ten konec, a to je propojení strojů, robotů a autonomních systémů právě přes satelit a i přes pozemní komunikaci. To je obrovský systém, který v podstatě propojí veškeré tyto nové připravované autonomní systémy i přes satelit, přes tyto systémy prostě budou moci ovládat toho robota odkudkoliv. VK ještě. Jenom chci říct, že samozřejmě ty 5G sítě, hlavně tajné služby v tom vidí a armády v tom vidí autonomní síť, kdy je možné na vzdálenost kontinentu, znamená z druhé strany planety, přes tady tu síť řídit robotické systémy, plánované androidy a tak dále, to znamená pohybové stroje, drony, stroje a tak dále, to znamená, to má netušené možnosti použití špionáže, to znamená, dostanete se úplně každému přímo do baráku, do ledničky, se mu navrtáte přes zranitelné obvody a čipy 5G, které jsou už tak nadizajnované, aby do nich mohly mít přístup tajné služby. Chápete? Proto nesmí být používány systémy Huawei, protože do nich nemají Američané přístup těmi zadními vrátky. To mají jenom ty firmy, které mají smlouvy s americkými tajnými službami, to znamená američtí výrobci čipů, Cisco, já nevím, Broadcom, další, kteří tam mají backdory. Těch ano, čipů. Meltdown, Spectre a tyhle, že? Ano, přesně tak. Takže to oni potřebují, takže oni si nemůžou dovolit, aby byla někde budována nějaká Huawei síť, do které se nedostanou v nějakém státě. Takže z toho důvodu. Ale jak říkám, dáme prostor další. Určitě. Ano, na drátě je připraven, může se ptát. Hezký večer. Hezký večer, zdravím vás, tady posluchač Román, chtěl bych se zeptat pana VK, jestli ta cesta vystrčila nebo vyskočila, jak se bude ze Senátu do toho Tajvanu, bude mít takový vliv na nás nebo nebude, protože on říkal, že možná to někomu blíží. No jemu ne, když se to nechá platit státem, že jo? Tak proto se ptám, jestli to bude mít jako vliv třeba nějaký firmy, továrny, takhle, to mě zajímalo. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Děkujeme, naslyšenou. No, teď jsem nějak tam přeslechnul, koho se to týká. Týká se to cesty do Tajvanu Vystrčila a v podstatě poloviny pražské Havlérky, jestli to bude mít nějaký vliv na český průmysl, české firmy, fabriky, továrny a tak dále. O tom jsme hovořili, že jsem minulý týden, jasně, že to bude mít, to je vliv. Bude to mít vliv na Škodu Automadu Boleslav, bude to mít vliv na české podniky, na český Zetor. No ano, protože oni škodí státu, chápete, škodí národním zájmům. To je, chápete, oni se předkloní, poslanecká sněmovna mlátí hlavou o zem před Izraelem.
Dobře. Tyhleti experti, zase to jsou globalčiky, ti zase mlátí hlavou o, řekněme, před Bruselem, to znamená všichni ti Petříčkové, všichni ti vítači, všichni ti migrantů a tak dále, to znamená hlavou mlátí zase před Bruselem, že jo. No a potom ještě jedna strana, to jsou zase oni partneři amerických neokonů, to znamená proameričtí neokoní, to jsou právě tady ti všichni senátoři, kteří jezdí na na Tajvan a chtějí tam prostě jako provokovat čínského giganta, ukazovat mu prostředníček a tak dále. No tak ten čínský gigant se ožene a zlikviduje české podniky, které tam podnikají. Konec, šluz. A co to způsobí? No způsobí to samozřejmě finanční ztráty a ztráty investic v řádech desítek miliard korun. A potom uvidíme, kdo si půjde kam stěžovat, půjdou si za těma senátorama a majitele těch firm stěžovat. No a budu říkat, vy jste nám zničili zakázky. A oni řeknou, no ale my musíme chránit především lidská práva v Číně. No a tím je to dané, tím je to hotové. Chápete, to jsou provokatéři. Normální zemi, která by měla ochranné mechanismy, by neseděli tihle lidé v senátu a někde úplně jinde. Takhle to řeknu velmi kulantně. Seděli by úplně někde jinde. Jenže, nemůžete se divit, zkrátka, takhle to lidé chtějí, jenom kolik chodí lidí k volbám do senátu? Vítku, kolik? 12% tam bylo? 15% tam bylo. 15. No a co chcete? Druhým kole. Tím je to dané. Tím je to dané. Víte, kdo je zvolil ty senátory? Kontrolní otázka. Jejich rodinní příslušníci, kamarádi na pivko, jak tam přišlo, kolik? 126 lidí v tom volebním okrsku. To bylo v těch Budějovicích, tam bylo registrováno 70 tisíc lidí a přišlo jich tam 127. Těm volbám kamarádi z fotbalu tam přišli. Byla ta kauza, jsem to četl. No a potom se divíte, chápete? Rozumíte tomu? Takhle probíhají systémy volení, když lidé nemají zájem o procesy a to jim vyhovuje. To znamená, to jim vyhovuje. A víte, a ono to nemá řešení. A tohleto si ještě musíme velice rychle uvědomit. Tohleto je problém. Konceptuálně ukotvený člověk, který má konceptuální gramotnost, ví, že se musí chodit k volbám, aby nedocházelo k tomuhle, co se děje při volbách do Senátu. Že příbuzenské vztahy vás dostanou do Senátu, protože tam přijde pár lidí vás volit. Protože všichni na to ostatní kašlo. Takže tito lidé, kteří ví, že to nefunguje, tak řeknou, musíme jít k volbám, musíme jít, ale ti sami konceptuální gramotní si potom uvědomí, že všichni ti kandidáti de facto jsou naháčkováni buď na zástěry, nebo na jarmule. A zjistí, řeknou, tak já teda k těm volbám sice půjdu, ale to znamená, že si musím vybrat mezi jarmulama a zástěrama a to já taky odmítám. Takže jaký to má řešení? No a pro mnoho konceptuálně gramotných lidí to má řešení takové, že vůbec nejdou k volbám. A můžete jim to vyčítat? Chápete? Můžete i nemůžete. To je začarovaný kruh. Chápete? Se znalostmi, které máme v procesech řízení, když víme, že k moci nad Mahrálem se nedostane nikdo, kdo není pod čepcem či pod zástěrou, potom nemůžete těm lidem, kteří jsou konceptuálně gramotní, vyčítat, že nejdou k volbám, protože nemají žádného jiného třetího kandidáta, kterého by mohli podpořit. No, to nevyřešíme dneska. To nevyřešíme, to je jenom otázka jenom pro tu beznadějnost toho, čemu se říká demokracie. Z pohledu tedy současných konceptů řízení, z pohledu června roku 2020. Nemá řešení. Tragédie. Jediné řešení vychází samozřejmě z prvního procesu, to znamená na první prioritě řízení, to znamená výchova nových kádrů, což je pěk na dlouhou trať v rámci tradiční rodiny, na kterou navíc je ale neustále permanentně útočeno. Takže takto bychom ukončili a pustíme dalšího volejce. Ano, další volající je připraven. Hezký večer, můžete se ptát.
Dobrý večer, já zdravím všechny přítomné a posluchače a chci jenom říct, že na české scéně se rýsuje nadějná, já bych řekla, hnutí politické aliance národních sil a nabalují se na ní další národní strany. Takže to, že je to bezvýchodné, já bych to tak neviděla. Já si myslím, že při trošce jako pomoci dobré vůle svobodného rádia vysílače může více zpropagovat tohleto hnutí a pomoci, aby až budou další volby, aby se tahleta to hnutí Aliance národních sil, aby se jim podařilo lépe umístit. A jinak mám ještě otázku, tohle byla jenom taková připomínka, když to, co říkal pan VK, že vlastně náš stát novodobej vznikl za pomoci Židů, tak jak to teda bylo, když jsme byli Český království a podobně? To jsme přece existovali bez pomoci Židů. Takže si myslím, že se to dá zvrátit při správný odvaze politiků a není přece možný, aby nám diktovali, co máme dělat nebo nemáme dělat. Jo, to je všechno. Děkuji. Také děkujeme. Naslyšenou. Taky děkujeme. Já jenom připomenu, že Aliance národních sil, stejně tak jako ostatním vlasteneckým subjektům, opravdu vlasteneckým subjektům, velmi rádi dáme prostoru nás na svobodné vysílači. Konec konců tak činíme neustále non-stop. I v rámci krajských voleb v létě, během léta chystáme speciální programy v rámci krajských voleb z jednotlivých krajů s kandidáty na prvních, druhých, třetích místech, například KSČM, ale i dalších stran, Trikolory a tak dále. Všechno potom postupně budete nacházet v programu svobodného vysílače. Ale VK, odpověď na otázku. No já děkuji za dotaz, je velice podnětný. To znamená, že co bylo vlastně, když předtím tedy bylo království a tak dále. No, pozor. Před vznikem republiky byla okupace, která trvala 300 let pod nadvládou Habsburku. A předtím to byla česká šlechta, která si ale, a to jistě víte, za krále volila cizince. Ať už to byli Jagellonci, a ať už to byli všichni další a různí pruští verbíři a různí kádři a tak dále, tak dále. Samozřejmě, že ta česká stopa, někdo by řekl, že ano, přece Lucemburkové, jako český původ, a někdo potom řekne ano, ale Lucemburkové zase. To nebyla česká šlechta. Byli Lucemburkové z Lucembursk. Ano, měli strašně úzký vztah českým zemím, ale nebyli to Češi. Byli to cizinci. Takže někdo by řekl, že tak když ne Lucemburkové, tak ano, Přemyslovci. Jenže pozor, Přemyslovci byli Poláci. Přemyslovci pocházeli původně z polské větve šlechty. Já vím, že někdo by řekl, že přece ten přesah je sporný a to kvůli tomu, že když půjdeme hodně tedy do starých vlastně souvislostí, tak praotec Čech a praotec Lech, kteří přišli vlastně z těch dálnovýchodních prostor těch dálných kavkazských stepí a ještě z dalších prostorů, tak že jako v podstatě měli de facto nějaké paralelní souručenství a jazykově byli velice blízcí a ukotvené české země a polské království a tak dále, že to jako mělo nějakou spojitost a tak dále, ale znovu, pokud bychom mluvili o Češích jako takový, to by bylo na strašně dlouhou diskuzi, na to nemáme čas. Ale kdybychom měli mluvit o Češích, odkud pochází český národ,
tak bychom se dostali k velmi brutálně provokativní otázce z pohledu genealogie. Jestli vůbec něco jako český národ po stránce genetiky vůbec existuje. Protože proč? A teď to si musíme vysvětlit. Národ? Jak je definovaný národ? Národ je definovaný historií. Je definovaný kulturou, jazykem a státními hranicemi. A tyhle ty čtyři pilíře zastřešuje pátý element a to je vladař. Vladař nebo ten, kdo řídí procesy řízení. A kdyby jsme začali opravdu důsledně rozebírat, elaborovat všech těchto pět pilířů, tak bychom se nestačili divit. To můžeme o tom někdy pohovořit, protože to je velice nepříjemné strkání hlavy do tak hluboké králičí nory, která by mnohé lidi vyděsila. Proto oni se smějou a šklepí, to znamená čepičky, zástěry, protože oni znají původ českých zemí. Oni vědí. Keltové, Germáni, románské kmeny, Hunové, všechny tyhle ty turkické kmeny, kumánský genetický původ. To znamená, tohleto všechno se nachází v genetické stopě českého obyvatelstva. To je do značné míry, já když jsem četl tu studii, jak říkám, to je dobré téma na nějaký z našich pořadů, ale mě to vyděsil. Jako rozhod. A potom to leco vysvětluje o české mentalitě i z historického hlediska jednotlivých procesů. Nepříliš zrovna velká láska k vlasti, nejasné ukotvení k vlasti, kolaborace, ohýbání zad, udávání mezi obyvatelstvem, takové zvláštní procesy historické. Část obyvatelstva je táhnuta směrem na západ ke kolaboraci se západními subjekty. Část obyvatelstva chce na východ k panslovanskému souručenství, křesťanské ukotvení směrem k Vatikánu a židovské ukotvení k Jeruzalému. To znamená, tohleto všechno se nachází v kotlině nad Mahrálem. Tohle všechno. V genetické rovině. Takže to je na zamyšlení samozřejmě. Na zamyšlení historicky. A proto říkám, to byla skvělá otázka. To byla skvělá otázka, skvělý dotaz, velice hluboký, a jak říkám, to dneska nesměna, to je na strašně dlouhé povídání, že když tedy všechno kontrolují od, řekněme, od těchto do konec první světové a druhé světové války židozednářské procesy řízení, tak předtím to přece byly čeští králové. No a ono, jak se ukazuje, musíme velice být opatrní s tím, koho nazýváme českým králem. Především toho největšího Karla IV., který vůbec neměl český původ a nic, co by se za nehet vešlo. To jistě víte. A někdo by řekl, dobře, byl to základ jakéhosi evropského panslovanství, protože Charles IV. Měl, nebo Karel IV. Měl jako, má velké mezi kalergisty, má velmi dobré, velké renomé mimochodem. Protože Kalergi o něm napsal Karlu IV., že to byl první zakladatel globálních konceptů v Evropě. No, a chápete, to je zase další takové chucpe, ale to není daleko jako od věci, jako samotná, jak říkám, státnost je problematická. U germánských kmenů je to jasně dané. Germánský původ je typicky charakteristický, to znamená studené čumáky, studené ženský studený, takové ty válečné choutky,
je to ten typický charakterový rys. Velice disciplinovaní, velice precizní na povely, na rozkazy, to znamená, to je ten typický projev těch genetických vlastně vlastností, těch traitů, je to úplně jasně jakoby definované a potom se to kopíruje do historických souvislostí. Poláci mají úplně to samé, to znamená, jsou přesně definovaní, mají to válečnictví v sobě, v krvi, mají tam velké, oni si to nechtějí přiznat, pozor, Poláci si to nechtějí přiznat, ale oni mají strašně blízko k procesům panslovanství. Úplně jako jeden ze slovanských národů úplně nejvíc. Oni to nesnáší, oni to nenávidí. Oni chtějí strašně moc patřit na západ. Belonging to the West. Strašně moc chtějí na západ. Ale to je paradox. To jsou Češi, český genom, který má mnohem dále více na západ než Poláci. Poláci to mají obráceně. To je zkrátka, jak se říká, odříkaného chleba největší krajíc. A tohle to by bylo na jiné povídání, na jinou diskuzi, na to opravdu nemáme čas. Můžeme si to udělat jako nějaké jiné téma v nějakém pořadu. V budoucnu máme 22.01, takže já si myslím, že tady to bylo poslední téma, byl to asi poslední telefonický dotaz, takže já se rozloučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Helenko. Doufám, že dneska jste se pokud možno dozvěděli nějaké informace, které vás obohatily, i když to zase nebylo příliš optimistické. My se opět uslyšíme příští týden v pátek po 19. hodině, no a opět přineseme nová aktuální témata z domova i ze světa. Do té doby vám přeji krásný, úspěšný víkend, stejně tak týden, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou budoucnost. Já se taky loučím, VK, měj se hezky, díky moc za pořad, Helenko, taktéž, milí posluchači, děkujeme vám, že nám voláte, že nás posloucháte, že nás propagujete i dál. No a my jsme tady s vámi samozřejmě 24 hodin denně, s VK se uslyšíme příští pátek, takže mějte se všichni krásně, dobrou noc, případně dobrý večer, hezký víkend a mějte se hezky. I já se loučím jak s panem VK, tak s tebou, Vítku. Děkuji za možnost být s vámi a vám posluchačům přeji hezký zbytek večera a naslyšenou. A dál už nic. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.